Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu Večery pod lampou s Janou Hruškovou. Bych jenom dobrý doplnil večer, hovory pod lampou, ale to je jedno. Hezký večer, vážení posluchači. A samozřejmě zdravíme také našeho hosta Janu England Hruškovou. Dobrý večer. Dobrý večer, Janu. Pěkný večer, Janě. Vážení ráda, posluchači. Že se tu zase setkáváme, no. Ano. Já jenom vzkaz pro naše posluchače, zavřete oči, přicházíme. Oh. Martin tady mává rukou. No tak, já si myslím, že není nutné zavírat oči. Christiana. Ano, ty to děláš. Ale víš, co je zajímavé, já jsem to raději ani nesledovala, ale vím, že teda spousta lidí se sešla u té televize. Uh-huh. A mě by zajímalo, jestli se jim povedlo, tedy už z té české televize taky, vysílat, jak slibovali, že ji obsadí, že obsadí českou televizi. To myslím, že pan Vrábel říkal, ne? Tak samozřejmě tomu může říkat, je to nereálné, protože česká televize s tím samozřejmě počítala, je ta jiná situace než v roce 2000 a možná, že na té straně demonstrantů, kdyby byl pan Ruml a podobní havlisté, tak by se do té české televize dostali. To by totiž tady byla taková ta poptávka a pomoc ze zahraničí. Ale jako pakliže jsou tam vlastenci, tak určitě jim nikdo dveře na Kavčích horách nebude otevírat, ale my tady máme svědectví našeho spolupracovníka, který se právě vrací z demonstrace, jede zrovna metrem a říkal, že to bylo moc povedená demonstrace a že by Vrábelovi dal za tu demonstraci jedničku. No tak já jsem ráda, že máme takovýhle pozitivní ohlas, jinak na té demonstraci také vystoupil Zdeněk Chytra, náš spolupracovník a jedním z tématů byla cenzura v současné době a politické procesy, které se týkají i svobodného rádia. Takže já děkuji všem, kteří vyjádřili podporu právě v této věci, podpořili nás, včetně pana Skály a pana Šifrína, no samozřejmě Vladimíra Kapala. Takže to jsou ti hlavní aktéři plus teda i Svobodného rádia, které vlastně v tom hraje taky roli, protože my jsme obviněni jako Svobodné rádio za to, že umožňujeme, aby tento pořad a tyto pořady byly odvysílány. To znamená, že umožňujeme svobodu projevu. Takže to je jenom ze strany k tomu. Samozřejmě ta demonstrace je dobře, že lidé tam přišli a mají můj obdiv a klobouk dolů. Nic se nestane. Nestane se. Podívejme se i třeba na Václavské náměstí, kde byla další protiakce a tak dále, a kde jsou třeba hodně mladí lidé nebo různé pochody mladých za klima. Já to jsem se opravdu musela hodně smát a říkám si, že tady je vidět, že tito mladí lidé, studenti, ty nechodí na nějaké brigády a když už chtějí protestovat a bojovat za klima, tak ať jdou sázet stromky. Teď bylo ideální počasí na vysazení nového lesa. Jo, tak když chtějí bojovat, tak ať bojujou a ať nekecají a ať si prostě, to je pro ně je to zábava, že jo, pro ně je to show, celá takováhle akce, nic jiného. Je to stejné pokrytectví, jako je v celé společnosti. Janě, jak to vidíš ty? Já to vidím přesně tak, oni mladí mají plnou hubu keců, ale skutek utek. Ale já bych se ještě vrátila k té televizi. Pan Vrábel sliboval, že se do té televize dostane. Ano nebo ne? Já teďka se ptám, jestli říkal... On tam něco říkal, že by to jako mohlo vyjít, no ale... No ale jak může tohle něco slibovat? Jako svolat demonstraci, pořádku. Říct, jdeme tam před televizi, pořádku. Ale přece nemůže být tak naivní a myslet si, jenom zlomek vteřiny si myslet, že se do té televize dostanou jakýmkoliv způsobem. Neměli šanci se tam dostat a on to tam těm lidem skoro slibuje, jakože
pravděpodobně se vší určitostí se tam 100% dostaneme. No, tak prostě tohle to se mi na tom nelíbí, na tomhle tom přístupu. Jinak samozřejmě demonstrace. Ano, já jsem kdysi, já nevím, to byl rok 2017, taky jsem byla před tou televizí s černohorským Jirkou, nevím, kdo tam ještě byl, z těch lidí přenos, a koukali na nás tam z těch oken jako na blázny, a takže vím, jaký to je. Teďka momentálně asi tam přišlo mnohem víc lidí, protože tenkrát, když jsme protestovali my, tak to celkem nikoho nezajímalo, protože ještě nešlo o naše životy, ještě nešlo o naše peníze, ještě nešlo o to, že ti umrzne v zimě zadek. Ale teď právě to je taky takový to strašně smutný na té věci, že lidi se budí, když už je vlastně pozdě. Sice ten instinkt toho, že se tady něco kuje jako špatného, ať je to ta ilegální migrace, ať jsou to z Německa různé všelijaké příkazy, zákazy a odkazy, tak to přece musí každému docházet, že ta Evropská unie je pro nás v podstatě likvidační. Jo, pro naše zemědělství je likvidační, pro náš průmysl je to likvidační, pro celou naši republiku, a nejenom naši, ale i pro Slováky, je to absolutně likvidační a těm lidem to dochází teprve teď, když Fiala v EU dojednal 11.3., že vlastně klidně nechá zlikvidovat celé naše zemědělství a bude se to dovážet Bůh ví odkud, v jakékoliv kvalitě, jim je to jedno. A že těm lidem to dochází takhle strašně pozdě, kdy my jsme už 2015-16, samozřejmě ještě před námi byli také lidé, kteří už protestovali, protože to viděli ještě dřív než my. Ale takhle pozdě, sedm let, to je, že jo, zhruba, nebo kolik, takhle pozdě se probudit jako národ, mně to přijde úplně, že mají, mladí lidé mají těma školama mozky úplně vymydlený. Ano. Liberálové, těm se povedlo prostě naše vysokoškoláky úplně zdecimovat do takových svých krabiček, že si je tam strčíš a oni dělají přesně to, co chceš. Mm-hmm. Ano, prostě velmi, velmi zákeřně. Zákeřně to udělali. Ano. Jo? Pomocí různých neziskovek se vlastně vlámali do škol a tam prosazujou tu LGBT, gender a takovouhle ideologii. A opravdu ty děti totálně zblbnou. Oni nemůžou se a tam udělat. Tam se řeší prostě věci, které dávno vyřešeny jsou, tak prostě seš homosexuál, nemáme s tím problém. Nikdo nikdy tady s ničím problém neměl. Ano, ale tak oni řeší problémy, které problémy vůbec nejsou. Uh-huh. My tady máme jiné problémy, které bychom měli řešit. Ano, oni to vtloukají právě už těm mladým. Podívej se na průvody Prague Pride, že tam dokonce i rodiče na ty průvody, tak jako dřív na 1. máje, vodí své děti, aby se podívali na ty zrůdičky, jak tam jsou v různých oblečcích, sadomaso a podobně, tak na tady to se ty děti jsou nuceny dívat. A no rodičům a to nedochází. Ano, ale nejenom to, že některé u nás děti se na to dívají, ale na západě už je to tak, že oni malého chlapečka, 8-9letého, namalují, dělají z něho holčičku a teď se ti perverzáci, že to už je perverzní. Jo, když to udělá dospělej 30-letý chlap, není s tím problém, dobře, dělá ze sebe šaška, dobře. Ale když takhle oni zneužívají už děti, tak to je perverzní, to už hraničí s pedofilií a oni je nechají chodit v těchto průvodech a to se pravděpodobně velice brzy dostane až k nám. A co budou potom ty rodiče dělat? Ale už ono to tady už je, protože to jsem se dočetla v některých školách, že paní učitelka vybídla, aby přišly děti obličené kluci za holky a holky za kluky. A psal o tom jeden teda rodič, to jsem se dočetla na Facebooku, že tam tedy v žádném případě své dítě takhle nevymódí a že prostě kluk bude oblečený jako kluk a že, no takže měl konflikt s paní učitelkou, protože učitelé prostě
asi také nedomyslí následky toho, je jim to jedno, oni to neberou jako poslání, což teda je tragédie, ale jenom jako povolání. Navíc těch dětí mají plný zuby, dostanou na to nějaký materiál, nějaké notičky a podle ano. toho oni vyučují, podle toho se chovají normálně. Viděla jsi konec konců během té pandemie a covidového šílenství, jak lidi reagovali. Takže nemůžeme se vůbec divit, že tohle všechno, o čem jsi ty mluvila, co je na západě, že přijde sem, protože oni to dostanou, že jo, pan ministr školství, jo, nebo spíš likvidace školství, tak taky dostane evropské nařízení a tak aplikuje ho do toho našeho vzdělávacího systému. Hele, já nevím, jestli byste viděli, já jsem už to viděla, je to i na internetu k vyhledání, že pro mateřské školky je taková obrázková knížka o masturbaci. Malé, že dítě tam je jako někde pod takovým malým stanem a chlapec říká, když se osaháváš, tak je to fajn, je to všechno v pořádku a holčička, když se osahává, tak je to taky v pořádku a to je lektura pro mateřskou školku. A pozor ještě, a to je vůbec strašná hrůza, zrůda, americká taková to černá taková má talk show, strašně bohatá ženská a vykládala tam na živém přenosu, že když dospělý osahává dítě, že je to vlastně pro to dítě slastné a že vlastně je to pro něho fajn a zastávala se tam v podstatě v živém přenosu pedofilie. Hmm. A to opět, to byla česká lektura, že ten chlapeček, to už vychází v češtině, to nebylo, jako že by to bylo v angličtině. To už je česká lektura pro mateřské školky, kdyby to bylo pro deváťáky, dobře, tak ti už jako samozřejmě, těm je 15, tak tam už dávno ve 14, že jo, samozřejmě. Ale proč tohleto vnucovat? Oni to těm dětem vyloženě vnucují, oni jim berou jejich dětství, ano, jejich tak nevinnost ano. A těma pochodama je to vlastně taky tak. Tak je, jako, proč nemůžou si to teda oni dělat v těch svých klubech, vyžívat se v těch klubech a když teda chcete jít na ten průvod, přijďte jako lidi, normálně oblečený, jako chlapi, jako normální dospělí lidi, protože vy chcete, vy LGBT komunito, vy chcete být akceptováni jako normální lidi, tak se taky podle toho chovejte. Jako normální lidi. Oni se na těch průvodech jako normální lidi nechovají a pak se diví, že například musím se přiznat, můj syn je nemá rád. Nemá to rád. A spousta lidí to rádo nemá. A kdyby přišli někde na nějaké islámské země, no tak tam s nima vyběhnou hned, nebo je schoděj ze skály, nebo přesně, tam ze sedmýho patra. Jestli můžu k tomu, když jsem k tomuhle tématu, já k tomu vemu jiný téma, ale který vlastně tak trošku je taky v tom gardu té ošklivosti. Jo. Tady jde o to, že samozřejmě tyhle ty různé brožurky už tady byly, ty články na Mladé frontě a většina těch lidí jako třeba odsuzovali a pak řekli, no ale my si vlastně tak jako na to zvykneme, ty děti to nějak budou mít a my jim to nějak doma vysvětlíme, že by to neměli vlastně tak nějak jako provozovat nebo brát vážně. Ale už se o tom začalo mluvit. Už se o tom začalo mluvit. A ještě jedna věc. Teď se tady začíná projevovat takový trend, doufám, že se, jo, takový prostě trend ošklivosti, že se takzvaně vytahuje, samozřejmě já to beru, zdravotně postižení mají právo samozřejmě na to, aby se o těch problémech mluvilo, mají o tom větší právo než některé ty menšiny, protože skutečně, to řeknu, naše práva nejsou brány tak v potaz, ale vyšel článek, že první bionická paže pro děti mě stály 500 000, říká dívka s protézami. A tam je prostě vidět,
ta fotka s tou, já nevím, jestli to dívka nebo žena prostě, a má tam ty černé dvě protézy a já říkám jenom jednu věc. Já chápu, že to takhle jako to, ale přijde mi to teda takhle to vystavovat. Mně to přijde takový morbidní a osobně teda si myslím, že ty protézy by měly být udělané takovým způsobem, aby takzvaně ty lidi se až tak nějak nelišili. Protože jako mít jako černý protézy, jako mít v černé barvě, to mi nepřijde úplně až tak vkusný. A určitě by se to dalo vyrobit z nějakého jiného materiálu. Rozumíte mi, Jano, že to je prostě takový prostě, jako to je trošku možná, jak bych řekl, ten satanismus, tak trošku. No tak já tady řeknu něco z praxe. Jo? Já jsem scháněla francouzské berle. Ano. Protože, co si budeme povídat, oni jsou dělaný tak, že to nevydrží příliš dlouhou dobu, zvláště když je tam nějaký větší tlak, tam jsou takový vypolstrovaný jako opěrky na ruce a ty jsou z lepšího molitanu, to znamená, že to fakt jako nevydrží. To znamená, že jsem scháněla už tady ty, co máme, tak ty odešly do věčných lovišť. A byla jsem ve zdravotnickém zásobování, nejdřív u lékaře, že jo, pro poukaz, a pak tedy do toho zdravotnického zásobování jsem zašla a teď jako říkám tak, jako máte tady ty takový a takový, nebo co mi nabídnete, a oni mi nabídli červené berle. Oni dělají teďka, celá várka byla červených francouzských berlí. Já jsem se tam musela ještě vrátit kvůli něčemu, já jsem samozřejmě ty červené teda odmítla a teď jsem se tam vrátila ještě z nějakého důvodu a říkám, tak co, přišli vám, protože tam měl ještě další nějaký lepší, vylepšený, ty samozřejmě nejsou, jako přišli vám ty vylepšený, se ptám, a ona ne. A měli jsme, mám tady, ty černé tady máme, no a ty červené jsme vrátili, no ty jsme přišli jako řeč, ty jsme vrátili celou várku, on vám to nikdo nechtěl. Takže, červené berle. Oni si myslí, že budou dělat něco moderního, no. No ale vraťme se k tomu. Ještě bych jenom dříve, co já pamatuju, tak se vlastně LGBT vůbec neřešilo, ani zastoupení prostě žen někde v kancelářích. Prostě každý, ať si tu pozici vybuduje. Navíc musíme si přiznat, že ženský v těchto těch velkých, vysokých pozicích většinou potom najednou začnou chtít mít dítě. Ano. Čili se nedivím, že se radši dává přednost mužům, kteří se mohou tomu té práci více věnovat, protože ženská má dítě, pak je to dítě nemocný. Prostě ženská má takový tyhle ty negativní věci, protože je máma. Že jo? V první řadě by měla být máma. Ano. No. Takže takhle to bohužel je. A ten trh, pracovní trh, nechť si to vyřeší sám. Nevnucujme firmám ženský, který prostě druhý den řekne, já jsem těhotná, já se budu vdávat a teď co zase ta práce. Jo? Čili nedivím se soukromým firmám, že dávají přednost chlapům na takových těch pozicích, kde já nevím, sekretářka samozřejmě a tak dál, ale navíc podívej se na Černochovou, jo? Co to je za zrůdičku. To jako... No ta je vybraná, že jo? Ta je vybraná, aby škodila. To jako... A teďka ta volba, my jsme se o tom chviličku bavili předtím, ta Nerudová. Ano. To nebude sranda, jestli ta tam bude mít nějakou šanci. Mnoho mladých prý na ní velice dobře reaguje, protože oni, to je něco takový prototyp jako Čaputová, ano. Nebo jako Macron, táhle, takový ty mladý, progresivní, ano. Liberální zrůdičky, prostě z toho Aspenu a placený Sorošem a já nevím čím. Takže to, jestli se na nás nahrne, tak jsme ještě hloub a hloub a mně to přijde úplně strašně depresivní. No, víš co, ty mladý ženský, ti samozřejmě jako se k ním vzhlížejí s obdivem, protože ony, tady ty ženy, které se uchytily ve vysoké politice, de facto pro tady ty obdivovatelky, znamenají to, že oni vlastně se v nich vidí, oni se stotožní s tou jejich kariérou a jsou pro ně vzorem,
do budoucna, jak vlastně by měly být úspěšné. A já říkám, oni ty ženy de facto v současné době bojují s muži. A mně se to teda vůbec nelíbí. Takový ten přehnaný feminismus, jako lidé si mají být hlavně partnery a mají si rozumět, ale tady toto je opravdu boj. A máš naprostou pravdu v tom, že prostě lepší vyhrává. To znamená, že když někdo je teda na tom místě a je tak dobrý, je tak dobrá ta ženská, no tak tam na tu dobu dej třeba někoho jiného, tak jak to bylo i, já nevím, když my jsme byli mladé, že tam vzali na ten post někoho, kdo tam byl, já nevím, ty 2 roky, a pak se měla šanci teda ta ženská vrátit, ta maminka vrátit na to své zaměstnání. To mi přišlo, že to bylo takový nejcitlivější a nejnormálnější, ale a co se týká důležitých vedoucích míst, v podstatě řízení nějakých firem, tak ano, upřednostňují nebo upřednostňovali prostě skutečně teda ty muže. Na druhé straně to, že ta žena je s dětmi a že se jim věnuje, je to práce pro národ mnohdy důležitější než nějaký vedoucí post, protože ano, to dělá skutečně pro ten národ a je to velmi důležité se těm dětem věnovat. Je to totiž vklad na celý jejich život. To je vlastně smysl života. A žena ano, by neměla vůbec bojovat s muži o nějaké místo jako na slunci. Protože žena má být v první řadě matkou, potom samozřejmě jakous takovou kariéru, ale co je to za kariéru? Být třeba v účtárně. Jako to nejsou žádný kariéry. A nebo nějaká sekretářka, to taky není žádná kariéra. Takže ženský, který prostě jako já nejdřív musím udělat kariéru a pak Bůh ví kdy, možná se pustím do dítěte, to je pozdě, to je zbytečný, to je úplně špatně. Ženská by měla mít dítě tak ve 20. A vždycky se najde babička, která ti to pohlídá, abys mohla dostudovat, abys mohla potom jít do práce. Takže nejdřív si udělejte děti a pak teprve nějaký rádoby kariéry, rádoby cestování po světě. Právě tenhle ten trend mít dítě až Bůh ví kdy, pozdě. A problém je ten, to jsem někde četla, že ženy, jak berou tu antikoncepci, tak muži, takže ta žena, jakmile má antikoncepci, tak nevyzazuje ze sebe ano, takový ty feromony nebo tyhle ty, takový ano, ty samičtí věci. A chlapi to přestane zajímat. Chlapi to přestane on turn, jako vytáčet. Prostě už se neotáčí za těma ženskýma, nepískají za nima, protože ty ženský vidějí tu samičku, ta je neoplodnitelná, už na to nereagují tak jako dřív. Takže abych to bílá rasa vypíjí. Bych to tady ještě to doplnil. Máma tady na mě kouká, ale musím to tady jako říct jako samozřejmě, ale je to vlastně nastavení a teďka tady musím odkázat na naše vysílání, protože my tady uvádíme knihu Zloději zelených koní. Je to vlastně o člověku, který vlastně těžil vltavíny a teďka měl tu partnerku a tak dále. A tam přesně je vidět, že už v těch 90. letech prostě se honila ta kariéra u těch žen a prostě takový to, že vlastně už to bylo vlastně tenkrát ta nezávislost, že my spolu budeme jako žít, ale každý vlastně bude tak jako nezávislý a dělat si, co chceme a vlastně ty ženy chtěli prostě, to už tenkrát honili tu kariéru, že jo, na začátku 90. takže prostě, když se jim to potom znelíbilo, tak toho druhýho nějakým způsobem prostě voholili, takže už ten trend byl tady nastartovaný vlastně hned po revoluci, kdy prostě de facto tím lidem se otevřely nové možnosti a samozřejmě to přepískli a vlastně ten režim je ještě k tomu naváděl. A tím pádem my přicházíme o tu rodinu, protože chlapi se necítí zodpovědní za ženskou, ani za to dítě, odchází dál a ten trend svobodné matky, mně se to teda vůbec nelíbí. To, že se lidi rozvedou, to je jasný, ale už do toho jít jenom tak jako svobodná matka, protože dítě potřebuje ve svém životě tátu a mámu, to je jako základ. A potom samozřejmě vlast a
a tak dále. A na druhou stranu je tu takovej zase trend, zase to je vždycky takový to, že oni vytáhnou něco, že vlastně všechno musíme bát tak strašně vážně. Na jednu stranu budeme rádoby zodpovědný, prostě, že matka vlastně, když se něco stane, tak vlastně už je okamžitě na nože, že tohle to táme, to, že nedodržela a tak dále. Na druhou stranu potom se tady proklouzávají různé takové ty případy, že holčička si dá nevím, propíchne očíčko a maminka prostě s ní nejde k doktorovi a pak to skončí tamhle u soudu, protože prostě holčička nešla na operaci a ta holčička dobře, prostě skončí to je nějaký zanedbání péče, ale to je zase o něčem jiném. Martine, jasně, ale tady, když se budeme bavit o rodině, no. Tak vždycky, jako dřív, to bylo tak, že ženský většinou se obětovali. Jo, ten pro muže vlastně, když se dítě narodilo, tak pro něj se nic moc nezměnilo. On dál chodil do práce a tak dále. A dřív, já neříkám, prostě je to tak, že i vlastně náboženství tak vedlo k tomu lidi. A bylo to o tom, že ženy byly finančně závislé na mužích, na hlavě rodiny, která chodila do práce. Je pravda, že třeba dřív, když si tak vzpomenu jako třeba na moji babičku, tak se rodilo mnohem víc dětí, nebyla antikoncepce. A teďka je situace naprosto odlišná. Ono je to hezké, že lidé mají víc času a v podstatě si naplánují rodinu a tak dále, ale spousta lidí, kteří ještě teď jsou vlastně, kteří žijí, tak by se, kdyby byla dříve antikoncepce, nenarodili. A to si myslím, že je docela vážná, taková závažná otázka, že skutečně spousta lidí se nenarodí, spousta geniálních lidí nepřijde na svět, protože jsou lidé sobečtí. Jo. Tak je to otázka filozofická, je to otázka taková, řekla bych, těžkého rozhodnutí. Asi každý chce, aby se dítě narodilo z lásky, aby se mělo dobře, aby ho měli rodiče rádi, aby žilo ve šťastné rodině, ale není to vždycky možné. Takže bohužel teďka spousta mladých lidí si radši pořídí dva psy. Ano. Jo, ano. Takže je to takový... To je děs. Jasný. Je to děs. Samozřejmě naše planeta už tady za chvilku bude mít skoro 10 miliard. V 2100 prý bude 10 miliard a pak to zase klesne. Už máme 8 miliard. To je sice hezký, jenomže Evropa bílá Evropa vymírá. No právě. Já nevím, abych to dopověděl. Samozřejmě máte pravdu. Ten režim samozřejmě ty lidi k tomu taky donucuje, že jo, protože se zvyšují ty životní náklady. O dnešní situaci ani nemluvě. A je vlastně tady taková ta snaha, že vlastně budeme, jako se, že se dělá něco rádoby. Rádoby něco na ochranu žen, jo, a na ochranu klima, nemějte děti, jasně. Jo, chraňte klima, pak, ale někdo také musí vydělávat potom třeba na důchody. Jo. Jasně, a pak vlastně v tomhletom, jak jsem to tady říkal, to mě máma nepochopila, pak tady vznikly různý takový excesy, že člověk si řekne, to snad ani není možný, protože je fakt, že za toho socialismu některé prostě věci nebyly možné, prostě ty ženský by si některé věci prostě nedovolili a dneska prostě člověk nestačí, jak bych řekl, lidově zírat. Takže bohužel je to produkt systému a je to taky důsledek toho, že lidé se nezajímali a nezajímají o tu politickou situaci a vlastně ten režim a ten systém s nima manipuluje, takže vlastně potom vznikají takové ty, jak bych to řekl, nepěknosti. Jo. Janě, jak ty se na to díváš? Já jenom chci to krátce říct. Ano. Je pravda, že teprve díky covidu se spousta lidí začala zajímat o politiku. Dříve je to vůbec nezajímalo. Chodili do práce, protože jakoby se ještě nic nedělo.
Ale ono se to dělo už v roce 2015 a předtím taky, protože už se otevíraly hranice těm ilegálním migrantům, čili průšvih jako kráva, dobře. Ale lidi si mysleli, to se mě netýká, různé války po celém světě, to se mě netýká. 2014 Oděsa, tamhle vyvraždili, jo, to se mě netýká. Válka tamhle v Jugoslávii 99, to se nás netýká. Nic se v podstatě spousta lidí si myslí, že se jich politika netýká, ale bohužel politika si tě najde. A teď spousta lidí se začala zajímat tedy o tu politiku až díky covidu. No a teď už vůbec se zajímají o to, co se děje, proto jsou vlastně teprve teď, takhle pozdě, jsou plné ulice lidí, kteří vidí, že se to teda řítí do takového průšvihu, že tady opravdu nebudou ty fabriky fungovat, nebudeme mít za chvilku co jíst, protože jestli teda ten Fiala to podepsal a jestli to teda tady chtějí pomalu likvidovat, i když se divím vlastně, že spousta těch zemědělských družstev patří nějakým privátním lidem, tak přece si to nemohou nechat vzít, ale tady jde zase o dotace. Ano. A protože třeba například výroba našich kuřat je dotována pouze 3 korunami a polských kuřat 15 korun. Čili polská vláda si dokázala ty evropské dotace nebo dotace jako takové, asi pravděpodobně teda evropské dotace, pořádně vyhandlovat a naše vláda na naše zemědělce kašle. My víme, že polské výrobky, jako já tomu nedůvěřuju, kuřatům už vůbec ne. A teďka oni si myslí, že ti zemědělci na tom nějak bohatnou. Nebohatnou, protože ten v těch obchodech to kuře už teďka stojí 250 korun kilo, ale tu marži, tu si veme ten obchod, tu nedostane ten zemědělec. Jasně. Ten zemědělec pořád je na té skoro nule, proto spousta teďka těch zemědělských družstev bude zavírat, protože nemají svoje bioplynky, nebudou moct ty vstupy mít kuřata, kuřata produkovat, takže ano, vstupy nebudou tak levný, čili to bude prostě muset spousta těch zemědělců krachovat, i když by to v podstatě, to je velice špatně, protože potom odkud se to bude vozit a za jakých ekologických podmínek, protože to se vozí přes celou Evropu. My vezeme tady naše krásné krávy třeba z regionu, veze se to dolů do jižních Čech, tam se připojí další krávy a ty naše krásné tady krávy chované za obrovských jako podmínek hygienických a já nevím jakých, kontroluje se to všecko. De facto bio kvalita. Ty potom, ano, a to se odváží do Rakouska, tam si to oni snědí a sem k nám přijde, Bůh ví co. Je nevím, to co to je, napíchaný z Itálie. Já jsem viděla jednou video, jak z 10-kilového kusu masa v Itálii vyrobili 20-kilový kus. Ano. Prostě tam napíchali tolik vody a to byl český kuchař, který se tam byl podívat, ano, jak já se to viděla. Dělá. Prostě si viděla jsem to. To je tam takovej, já nevím, jak má ten obličej takovej divnej, takovej flekatej, ano, ten ano. člověk. Je to on, já nevím, jak se jmenuje ten kuchař. Prostě to tam byl. Čili takovejhle povl, takovejhle podvod my sem dostáváme a lidi celou tu dobu, až teprve teďka se vzbudili tím covidem, spousta lidí na to zazvalo, spousta těch podnikatelů ve školách, co dělali s dětma. Na to se zapomíná, že naše děti nemohly zpívat, nemohlo se cvičit, nemohlo se nic, nemohlo se jít na pohřeb, nemohlo se jít tamhle za babičkou se rozloučit do domova důchodců. Prostě perverznárný, neskutečný. A to furt ještě to všichni sežrali výborně, ano, jasně, noste roušky, tvoje rouška chrání mě. Ano, a musíme být opatrní a ano, oni musí být vlastně opatrní a vlastně jako je to tak, všechno bylo důležitější než lidská láska, ta vůbec nikoho nezajímala a lidskost jako taková, ta úplně prostě zmizela. Ještě to byl strašný podvod na lidi, ale celosvětový, to byl globální podvod a tenhle tak globální, že to je všecko tohleto, co se děje, to právě pořád lidi nevidí jako globální. Já jsem říkala, podívejte se, to a to a to se děje
tam a tam v Americe, v Anglii, tam. O to mě nezajímá. Ono je to nezajímá, jim totiž nedochází, že teďka žijeme v takovémhle světě, že už tady není žádná železná opona, že to všecko, co ten průšvih se děje tam, okamžitě dochází sem, čili to asociální chování našich politiků přichází ze západu, protože tam nejsou ty sociální jistoty. Třeba v Americe nemají žádný sociální jistoty, tam je nejvíc v Americe těch bezdomovců. Ano, co my tady teď? Amerika je pro mladý a úspěšný, bohatý lidi. Starý, chudý, nemocný, Amerika není, chcípně. A pak je nejkrásnější říct, tak se měli líp učit. Ale to, o tom není ten sociální stát. My jsme přeci sociální stát. My máme základ, založený to je na tom, že prostě ti bohatí dávají a ti chudí, že jo, se prostě nějak s nima vezou. Že prostě, ano, nemocní, chudší, netalentovaní, prostě společnost. My jsme společnost přesně jako Rakousko, je taky na tomhle tom založený, že prostě my dáváme všichni do stejné kasy, někdo víc, někdo míň, někdo prostě tu rakovinu dostane, někdo má leukémii a někdo je zdravý celý život, takže platí do té kasy a většinou a skoro třeba celý život se mu nic nestane. Tak. Takže o tom je naše společnost. Ale v Americe tam skoro nikdo pojištěný není a když tak blbě, neskutečný, co tam se děje teďka, když odešel Trump, tak spousta lidí teďka, když si má platit inzulin, protože on zařídil, že ten inzulin stál třeba místo 600, stál jenom $60. Tam si to totiž platí sami. A on odešel a zase zpátky plať si tadyhle 600 nebo $1000 za měsíc. Ty matky byly úplně zdrcený a jsme tam, kde jsme byli. A to se divím, že zatím ještě je u nás prý inzulin zadarmo. V těch lékárnách, co se tam děje, ano. Buď to ty léky nejsou, to jsme si říkali už minule, ale těch léků začíná být stále víc a víc, které nejsou. Ano. Ty ceny budou astronomický. Někdo mi sice říkal, že prý to ta pojišťovna, že to potom nějak zpětně hradí, já pochybuju, jo, že by ti potom něco, mě nikdo nikdy nic nedal. Že prý od 1000 korun, že ti něco hradí pojišťovna, ty léky. Já tady slyším ty báby forat na ulici, teď já tam nechala 600, teď já tam nechala tolik a tolik. No to se asi na to budu muset zeptat. Jo, rozumíš mi, jo? Jasně, tam je nějaké DPH, které by měly vracet, ale musíš dosáhnout na nějakou určitou částku a pak by teda ta pojišťovna vracet měla, jenže lidé nemají pořádně informace a nevím, jestli někdo to vůbec tady využívá. Ne. Jo, je to, jako máš tam nárok na nějaké vrácení. Ale, ale tak neslyšela jsem tohleto, že by si tyhle ty důchodkyně řekly, tak já si jim tam napíšu a oni mi to vrátěj. Prd! Nic! Ona ta výše je docela dost vysoká, které musíš dosáhnout, jo? Takže asi na to fakt jako ne každej dosáhne. No. Já věřím tomu, že to spousta lidí ani neví. Asi ne. Ale asi dobře, ne. Tam prostě... No, nejsme cikánská komunita, ale hlavně víš, takže nevíme, na co máme právo. Já si totiž taky myslím, že oni spoustu léků prostě ti hradit nebudou. Oni říkají, tohle my nehradíme, tohle my nehradíme, my možná ten inzulín ještě jakž takž. Jo, a chemoterapii možná. Ale když prostě se potom lidi musí sbírat mobily, někdo tady mi říkal, že prostě už ne teda líčka od lahví, od pet lahví, ale teď už sbírají pro nějakou malou holčičku mobily, protože v nich je zlato a já nevím co, blá, ne? Takže takovýhle věci už. Prostě to naše zdravotnictví už to automaticky nekryje. Se k nimi proč? Když se mohou přijet jiný lidi a nechat se automaticky operovat. No. Já bych k těm potravinám, jak tady jste to Jana zmiňovala. Byl jakýsi ještě pořad na Seznamu, na to mělo trošku takový název, něco, aby bylo něco a tak dále, a vystupoval tam jakýsi Jan Tůma, který tam teda kritizoval ty potraviny a vlastně jak to všechno, vlastně co tam jsou všechny ty jedy a tyhle ty věci a ty chemikálie, které by tam neměly být. Ano, měl pravdu ten člověk,
Ale je teda paradox, že když mu teda vadí ty potraviny a všechno možné a to bubble tea, ty čaje pro ty mladé, které podporovali ty youtuberky, tak že ten člověk je vlastně sluníčkář a podporuje systém, který vlastně umožní, že se plodí takovýhle prostě závadný potraviny. Mm. Že on na jednu stranu to kritizuje, že ten systém dělá ty špatné potraviny, že to umožní a že to je vlastně trendy, aby se teda vydělalo. A na druhou stranu vlastně to podporuje. Takže no, to je jako taková ta zajímavá dvojakost, jo, a jako no, je vždycky takovej ten... Víš, Martine, protože tady není tržní hospodářství, to znamená, že opravdu ti, kdo by dělali závadné výrobky, nekvalitní, no tak vypadnou z trhu, protože si je nikdo nekoupí. Ale tady je to všechno vlastně jako... Hraje tam roli politika, ideologie, kdy se dováží naprosto nesmyslně, Bůh ví, kolik tisíc kilometrů sem nějaké věci a tak dále. A pro globalistické a těžko se to uhlídá. Za první republiky, když ten řemeslník nebo výrobce nedělal kvalitní výrobky, no tak zkrachoval, protože si to nikdo nekoupil. Teďka se to dováží bůhý odkud. Ano, jsou možná na to nějaký rešerše, možná, že jako se kvalita také hlídá, ale vzhledem k tomu, že tady je trend prostě vycházet západnímu zboží, západním korporacím v ústrety, tak se prostě mnohdy se to neřeší vůbec. Když se podívejte na McDonald's a tohle to jsou ty nejhorší potraviny, to je McDonald's, KFC, hot dogy a tyhle ty hrůzy, naše párky, to už taky není to, co bylo, jo. A to se strašlivě podporuje, místo toho, aby se podporovala nějaká česká zdravá kuchyně. A neříkám třeba, že by to mělo být, a i když vepřoknedlo je v podstatě, zdravá česká kuchyně, protože vepřové maso je velmi zdravé, jeste vepřové maso, zelí, o tom vůbec není žádná debata, no a ten knedlík, to je opravdu pro nás to nejzdravější. Ten knedlík se dá udělat třeba nejenom z bílé mouky, ale dá se udělat i třeba z nějaké jiné a může se do toho lecos přidávat prostě, třeba. Takže to nemusí být tak nudný. Například nejíme knedlíky, my jíme pouze brambory. Tak vepřovák, brambor a zelí. Bramborový knedlík, ne? Nebo bramborový, já jsem líná ho dělat, ale můj syn totiž se strašně zabývá teďka, co jíst, co nejíst. Tak říká, ano, tuky, vepřové tuky, velice dobře, sádlo, ano. Velice dobře jí, jakože je to zdravé, ano, pro nás. Ano. Nejíme, vyloučil chleba, řekl, chleba kupovat nebudeme, no, tak jsme ho teďka nekoupili pár dnů. A nejradši má dušenou mrkev, bůček a je hubený jak lund. On je měří pravda. Asi 185 cm a váží 64 kilo. Ano. Já bych No, vypadá, jak kdyby přijel z Biafry. Ale opravdu je hodně štíhlej. Je to o tom, že přestal jíst, pít Coca-Colu, jíst sušenky, žádný čokolády, ale pustil se, protože si to hodně nastudoval, pustil se do prostě zvířecích tuků, ať teda, jak říkám, sádlo, bůček. A to, když jsem to dělala mamce a jemu to nechutnalo, teď se může po bůčku utlouct. A opravdu říkat pro všechny, kdo z vás by tam v éteru potřeboval hubnout, tak naopak jeste vajíčka, jeste bůček, jeste krkovičku, nebojte se toho, možná teda těch knedlíků trochu míň, jeste k tomu brambory a budete hubený raz, dva, tři. Já bych ještě si vzpomněl teďka na tu kauzu, to byla ještě taková jako trošku úsměvná, kdy vlastně byly ty takzvané snídaně, nebo teda svačinky do škol, to bylo ještě za Babiše a tak dále. A oni vlastně udělali takovou tu zdravou stravu, že tam bylo jenom namazaný nějaký chleba s něčím takovým a nasazovali to ne jako, že nějak tak jako rozumně, nasazovali to takovým způsobem, že vlastně ty děti kolikrát vlastně ani se nemohli nějak jako najíst, jo, že
že vlastně pak si kupovali ty nezdravé věci a tak dále. A byl z toho velký poprask, protože vlastně oni to tenkrát jako dali jakýmsi nějakým odborníkům, ale vlastně ono se to tak úplně nezdařilo. Protože tam byla studie dětí, které se stravovaly jako ve škole, prostě takhle ve škole na obědy, ale nosili si svačiny nějaké a tak dále, nebo kupovali si něco a všechno to bylo velmi nezdravé, sladké, čokoládové a podobně. Tak a ty limonády, že jo, taky přeslazený, takže oni zatrhli prodávat tady ty cukrovinky a takovéhle různé sladkosti. V těch automatech, jo. Přesně tak. A místo toho teda se tam prodávaly nějaké zdravé potraviny. Hele, já si myslím, že zrovna ve škole ty děti opravdu nemusí jíst takovýhle sladký věci. To ne, ale my jsme dostali chleba namazaný máslem, bylo to vždy, mě to lezlo krkem, tak já jsem ani to třeba nesnědla, pak jsem to musela vyhazovat, protože mi to nechutnalo, ale nějaký jabko a takovýhle, a my jsme byli štíhlí. My jsme byli opravdu jako štíhlí děti a nestrádali jsme hladem, že jo, ale nedostávali jsme tolik cukrovinek. Myslím, že v té době opravdu rodiče to hlídali. Navíc cukrovinky byly docela dost drahé, takže opravdu se spíš jako v tomhle směru i šetřilo, jo. Ano, a ono takhle vzniklo, že vlastně třeba ty děti si občas něco dali, ale nebylo to tak častý. Hlavně to bylo omezený věkem, Jani, jestli si vzpomínáš. Do určité třídy to nesměli, ale ty starší už pak to mohli, takže ty mladší děti se domluvili s těmi staršími, ty starší to koupili a pak to přeprodali těm mladším. Obchod. Takže se udělal takovýhle obchod, jo, že ještě na tom pozor, ale to bylo vlastně následek tohohle opatření a oni se teda strašně rozčilovali. Jak je to teda možný, že ty děti teda, jo, to si takhle dovolili prodat to těm mladším a tak dále, když vlastně, ale na druhou stranu oni propagují kapitalismus a furt jako říkají, že děti by se měly učit i ekonomice a nějakému tomu prodeji, jo, co je dobrý a co není, co a tak dále, a pak najednou prostě, když se to použije, to, co je oni učejí, a tak prostě ne, se to je takový, že prostě oni chtějí ovládat ty děti, jo, a je to cílené, podle mě je to úmysl. A hele, tady se dělej studie na děti a kolik vážej a tohle. A podívej se, Green Deal, teďka jak ta likvidace, o které jsme se bavili, zemědělců, vždy ta Evropská unie ani to nemá nějak domyšlené, jo, nebyly udělané studie. Tady se něco vymyslí, něco z nich vypadne, oni něco vyplivnou, naši prdelolesci, jo, hned já to nemůžu říct ani jinak, už máme po 10. hodině, myslím, pomalu. Tak oni dělají prostě, to jsou takový úbožáci, ty jim odkejvají úplně všechno, vůbec se nezamyslej, jo, oni jsou tak, bych řekla, oni tak jsou poslušní, tak to je úplně nepochopitelný, jak může někdo být takhle poslušnej nadřízeným z Bruselu, kde sedí taky zase si takový nějaký pochybný elity. Je to hrozný. Ne, ale přitom sami oni jedí určitě, Bůh ví, co všecko jedí. Oni se nemůžou zeptat nějakých nutričních odborníků. Stačilo by se zeptat mého syna, co je potřeba. Dobře, je potřeba vepřové maso, nemůžeme být vegetariáni, protože to je velice špatné, jak pro děti, tak pro dospělé. Třeba já nějaký čas můžeš to vyzkoušet, ale jednoho dne prostě tě to dožene. A hlavně u dětí to je jako velice nebezpečné, protože tam jako ten mozek se přestane vyvíjet a jakmile třeba jíš jenom studenou stravu, no tak to vůbec z tebe udělají úplnýho debila, protože vlastně lidé se začali vyvíjet, mozky se lidem začaly vyvíjet proto, protože jedli teplou stravu, takže to dítě potřebuje teplý jídlo, potřebuje to masíčko, vepřový. Já bych těm dětem radši moc toho kuřecího masa nedávala, protože to pro mě je opravdu velice nekvalitní maso. A to říkám, plné anabolik. Protože my to nejíme a úplně to cítíme, jak je to hnus, jaký to je hnus, a lidi to vyhazujou opravdu.
teďka jsem, prostě běžte si podívat do toho krámu, zkuste třeba měsíc kuřecí maso nejíst a pak se po měsíci k tomu masu vraťte a ucejtíte z toho masa tu chemikálii, ty hormony, to antibiotikum a já nevím, kde si, co si, protože to je vyhoněný maso, to není přirozený maso. Třeba tady, když to někdo tady chová, že jo, tak to trvá 3 měsíce, nebo já nevím, jak dlouho, než teda to, ten to broiler, dejme tomu, naroste. Ale u nich to je jenom za 36 dnů, čili z 90 na 36 dnů, jak to chcete, a to zvíře se nehejbe, to tam jenom stojí, jo. A teď si představte, že to musíte to zvíře teda něčím nakrmit, aby za 36 dnů se dostalo do těch 3 nebo kolika kil. Čili hnus, opravdu strašlivě. A lidi to, víte, co je nejhorší, oni to lidi kupujou, tyhle ty hrůzy. Já to nemůžu pochopit, jak to lidi můžou kupovat a vědět, co to je za, já řeknu, co to je za sračky. Strašlivý srágory. No tak já mám třeba kuřecí maso docela ráda. Jo. Mm-hmm. Neříkám, že by to byl můj... Kde ho kupuješ? No, koupím ho tady třeba v Bile. Jo. Koupím ho v Bile. Koukám na to, jestli je to teda česká produkce. Pakliže nelžou, tak prostě já beru českou produkci, protože tak, jak se říkala, já těm polským kuřatům nevěřím. Už mnohokrát jsem zažila, že tam byly takový ty problémy, co všechno oni do toho dávají jaká je tam i hygiena a prostě všechno možný, že tam fakt se jede jenom na efekt prodat toho, co nejvíc, ať ta kvalita je jakákoliv. Takže já prostě vím, že Poláci to jsou fakt kšeftaři a já tady v tom nevěřím. Jo? Takže já dám přednost prostě kuřatům český provenience. Ale máš pravdu, Ty Češi to musí vyhonit za těch 36, protože oni by to za tu cenu, to by muselo to kuře stát 1000 korun. Jako celý teda, jasně. Jo? Čili kilo 300. Hele, ono jsou samozřejmě speciální směsi, protože i my jsme měli brojlery a vím, že jsme je tehdy poráželi a byli asi v 7 týdnů byli. 7 týdnů už byly teda vhodný na porážku. Je to o tom, čím to krmíš, jo. No právě. Ale protože mám nějakou zkušenost se slepicem a tak dále, je fakt, že to maso, když si ho sama vypěstuješ, tak a zvláště, když je to třeba jako přirozený, tak je to maso jiný. Jo? Ono není to takový, jak bych řekla, takový polystyrenový nebo molitanový, je to prostě úplně jiná kvalita. A myslím si, že asi ani mnoho lidí si to nedokáže představit. Jo? Tu změnu. Jo? Že málo kdo... Počkej, 7 týdnů, kolik je to dnů? 42. Teda 7 týdnů, 42. No, a oni to mají za 36 dnů. Prakticky dva měsíce. No, a oni to mají za měsíc, čili to už je zase něco jiného. Je. Rozumíš, tady každý den hraje roli. Ano, a oni určitě to prostě musí vyhonit za těch pár dnů, čili tam opravdu jsou hormony v tom obrovský a hele, je pravda, že jsou to, že je to speciální sorta, že jo, tady těch broilerů, ano, jo, ano. Že to je takhle vyšlechtěný právě teda na ten růst a oni jsou strašně oškliví, teda když to roste, je to fakt jako... No ale teď si představ, že tohleto ty sníš něco, co je modifikováno, aby to rostlo. Čili v tobě jsou ty stejné hormony, čili se pak nesmíme divit, když ti poroste prdel a chlapům kozy. Ano. Nesmíme se divit, že opravdu, to radši jestli to prase, běžte k nějakému, já nevím, zemědělci, kupte si od něj čtvrtku prasete, nebo ano, svého, ale důvěrného, musí to být opravdu nějaký prasátko z domácího chovu, pokud možno, aby to tam krmili nějakýma. No ale pozor. Já teda, kde si, co si. Co já upřednostňuju, tak já upřednostňuju zvěřinu. Mám ji hrozně ráda. A jako asi bych, kdybych si teda mohla vybrat, tak asi bych si vzala nějakýho divočáčka. No, ale nemůžete tohleto takhle to, já mám do toho musím vstoupit. Musíte se stát poradkyně Petra Fialy
A pak můžete třeba, když jedete na to výjezdní zasedání, tak tam můžete utratit spolu s ním, když si vás vybere, tak tam utratíte 250 tisíc za den a je pohoda, klídek a dostanete ty kvalitní potraviny. Co pak si myslíte, že vláda někde bere z nějakého penny marketu nějaký zboží? No to je pravda, ale hele, to je catering u toho a já doufám, že ten obslužný personál jim to dá tak sežrat jako v tankovém praporu. Jestli si pamatuju. Ne, tak ti naši politici, ty se musí debužírovat neskutečně, no to, protože to jsou určitě všechno kontrolovaný, to je tip-top kvalita. No to, to jako není jen tak jako... Nám se o tom ani nesnilo, Martine. No ale to není jen tak jako pro nikoho, to je pro ty lepší lidi. A, no, samozřejmě, a podívejte se... Podívejte se, my jsme tam měli tu scénku od vás, jak ta paní se těšila na ty nadstandardy, které navrhoval pan Válek a jak se teda těšila, ono teda ho potom teda to přešlo, že teda by toho bylo moc a navíc by se mohlo taky stát, že kdyby si teda to zavedli a někdo si to objednal nějakou čočku třeba na oči, tak oni by řekli, no ale ty jsou z Číny a my teďka nemáme ty lodě, no tak jako máte smůlu, nic nedostanete nebo dostanete tu základní na pokladnu. Jo? Takže teď jsme u dvojí standardu ve zdravotnictví. To je taky... A tady já musím říct, že určitě jste slyšeli. No neslyšeli, spousta lidí. Někteří to scénku, slyšeli. Kterou natočila Jana Hrušková o dvojích standardech a mně se to je právě ono, to je tam politická satira, o které já mluvím, tak považuji to za podařené a on to tady vlastně už vůbec nikdo nedělá. Je to mnohdy i o ústa. Že my bychom si teďka mohli dát přestávku a že bychom si mohli takových 5 minut bychom si mohli dát z toho, protože se nám blíží 22. hodina. No, za 4 minuty. Tak a počkej. Lampa ještě svítila. Ano, Martine, lampa ještě svítí, to jsou večery pod lampou. Jani, máme ještě 4 minuty. Nepustíme ho, co říkáš? Pustíme ho až ve... Teď já bych chtěla lidem říct, zkuste opustit ty penáče. Já vím, že je to pohodlný, ano. No. Ale je to opravdu ta nejposlednější kvalita. Zkusme těm globalistům ukázat, že Češi nebudou jíst jejich zbytky ze stolů bohatších národů. Že pojďme zkusit, já vím, že to je těžký, podpořit nějakého zemědělce, ať teda to je samozběr jablek nebo jahod, až budou, a nebo běžte si někde. Hele, spousta Pražáků jezdí ven na vejlety, jezdíte okolo různých všelijakých malých zemědělců, kteří stojí u cesty a někde tam prodávají nějaké přebytky, ať to jsou teda vejce potom, že jo, a nebo tedy běžte a když jsou zabíjačky, teďka je ta doba, naplňte si mražáky, půlkou prasete, dostanete od nožiček přes hlavu a já nevím, všechno to dostanete a můžete to jíst 3/4 roku. Nebo prostě balíčky vám tam udělají. Zkusme podpořit české zemědělce. Můžete taky zajet do Kravínu, kde oni vám nalejou krásného čistého mléka za 15 korun. Litr a je to opravdu tip-top, tam je ten špunt krásný toho tuku nahoře, centimetrovej v té lahvi. Já na tohle to nemůžu dopustit jako a jsem strašně ráda a zdravím tady znovu Káťu Máslovou, která mě prostě umožnila tenhle ten styk s těma malejma zemědělcema, takže můžu mít brambory od malých zemědělců, cibuli, mrkev a jsou to všechno naše produkty. Podporujme české lidi, české firmy, české zemědělce, protože na těch to potom bude stát, až nebude totiž plyn, benzín, odkud to budeme vozit. Budeme rádi, když si na kole dojedeme tamhle k někomu, který zaplať pábu to ještě pořád chová nebo ještě pořád pěstuje. Ano. Musíme myslet lokálně. Já bych také podpořila jednu chovatelku slepic, až teda slepice ponesou, tak určitě bych ji podpořila a možná, že bych ji i podpořila tím, kdyby měla nějaká kuřata navíc, protože já uvažuji o tom, že bych si nějaké slepičky vzala. Nejenom, že jsou mi sympatické,
a že nejsou to takové slepice, které máme ve vládě, ale že prostě jsou užitečné, tak se vrhnu tímhle směrem. Ano, když už si je měla, tak to už pro tebe není vůbec žádný problém. Ale neměla jsem je tady, víš, takže budu úplně vlastně začínat, sice využiju určitých znalostí, které mám, ale přece no oni potřebují mít kurník a nějaký oplocení a takovýhle a to všechno. Malinký. Já to mám zatím, no jasně, já to mám v hlavě, mám to v hlavě. Čekři, kolik si jich chceš? Pět slepiček? Pět. No, to vám stačí, no, to je jenom tak. Pro vaši potřebu. Přesně tak, jako pakliže člověk toho má víc, tak ono potom, když se roznesou, no tak to je opravdu fičák. Ale to musíme to, anebo tak můžete být taky třeba vegetariáni, anebo tak veganky. Ne, to právě jsme si řekli, ne. Že ne. My jsme normální. No ale pozor, to tady spousta těch vlastenců má takové rádo, že jako nejím ne, maso. Ne, vlastenci to nemají rádi, ne, no, ne, vlastenci no, nejí. Vlastenci podpoří maso. České co produkují, producenty. Ano, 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 ano. A my jsme se dostali na tu 22. hodinu. Tak no, já jsem myslel, že nějakou má rád, když si třeba otevře dveře a ohlodá si nějakou větev, protože má to jako ten hypermarket, jo, před brákem. To dělají ty liberálové, ne? Vlastenci jedí vepřové maso, tak, vepřok nedlo zelo. Tak jasně, tak dobře. Tak výborně, dáme si tu scénku, aspoň kousek a pak se teda vrátíme. Politická satira na Svobodném rádiu s Janou Ingland Hruškovou. V této scénce hraje Jana Ingland Hrušková ženu, jenž je nadšená ze zavedení nadstandardu u lékaře. Hezký poslech. Ach jo, to je hrozný. Jsem chtěla zavolat, musím si tam brnknout k tomu doktorovi. Konečně, řeknu vám, konečně. Chtějí udělat ten zákon, že my bohatí nebudeme muset čekat v čekárně s těma chudejma debilama. Se měli líp učit, no na, no řekni. Jako já přece si svýma školama nebudu čekat v to a se svýma penězma nebudu čekat v čekárně s nějakýma bezdomovcema. Víte vy vůbec, kdo já jsem? Tak nasrání, tohle to normálně sedíš tam v čekárně s tím plepsem. Hrozný, oni smrdějí, oni se nemejou. Ty lidi teda. Ten doktor snad bude umytej, já nevím, jestli to bude opravdu český doktor, nebo jaký doktor. Třeba může být taky doktor z Kuby, že jo? Proč by nemohl být doktor z Kuby? Nebo od někud jinut? To je uměrně, to je jedno. Ale opravdu já potřebuju tohleto, aby se někdo prostě o mě postaral. A ne jenom nějaký takový blbečci. A vedle vás potom sedí nějaký chrochták. S prostatou, nebo co? Se syfilidou. Já tam jdu prostě, mám kašlíček, něco mi leží na tom, na plících, na prsou, rozumíte? Něco mi tam leží a vedle mě sedí chlap, asi má syfilidu, to není normální. Včera jsem tam byla. Říkám, pane doktore, prosím vás, tyhle ty lidi posílejte rovnou někam do toho. Do Afriky, ne? Nebo někam, to je úplně jedno kam. Je strašný tohle, já opravdu jsem z toho tak zoufala. Já jsem tak ráda, že konečně udělají ten zákon, že prostě ne, že si jsme, my hovno jsme si všichni rovni. Nikdo si tady není rovnej. Já prostě tady makám jako kráva, šlapu od rána do večera a pak si tam vedle mě sedne nějaká bába z penáče. To je strašný jako, opravdu jo. Si musím udělat termín. Trošku mě tady píchá, rozumíte, tady nad sedíčkem, teď já mám to srdce, teď já přeci, já jsem, normálně já bych se rozdala, ale sedět vedle nějaký krávy tamhle, no sorry, jako, no ne, teď je to hrozný. Tam minule tam seděla nějaká, co to dělala, uklizečku v mateřské školce. Si stěžovala, jak tam ty haranti. Prosím vás, nechte toho. Proč já bych měla sedět vedle učitelky z mateřské školky?
Že si to snad zasloužím, nebo co? Nerasloužím si tyhle ty blbý keci v čekárnách. My bohatý, bychom měli mít úplně jiný čekárny než ty chudí. Rozumíš, přeci já nebudu sedět vedle nějakého dětka starýho, který mi bude vyprávět, jak tamhle s manželkou jeli, jo, do Moskvy, nebo kam asi se tenkrát tak mohli dostat oni blbečci. To je strašný, já jsem byla naposledy v L.A. a tam se taky nikdy, a tam nemá nikdo životní, ani žádný zdravotní pojištění, tak já nevím, jako to nechápu. Prostě to nechápu, tam to taky funguje. Když to může fungovat v Americe, že každý má prostě chudý, má, chudý choďte doleva a bohatý doprava. Jako u Mengeleho. Doleva, doprava. To je takový problém. Když tady máme prázdných budov, tak uděláme nemocnice jenom pro bohatý. Do prdele, fakt už. To jsme se teda toho dočkali. Já tam chodím cinkat klíčema cinkáme, abychom se my bohatí měli dobře. A ta chudina sedí vedle nás v čekárně. Hrozný. Jak to je možný, že tohle někdo dopustil 30 let po revoluci? Všichni si tam vysedávají, posmrkávají, rozumíš? Furt se na tebe někdo obrací. Mladá paní, nevím, kolik je hodin, a vůbec mě to nezajímá. Nechci tady s váma sedět, vy chudáci. Nejhorší jsou tam ty důchodci. Nemejou se. Ty důchodci jsou hnusný. Ach, bože, minule tam ten chlap říká, a panínko, vy jste nějaká nobl. No samozřejmě, že jsem nobl, ne? Moje babička dělala v Alkronu šatnářku, tak samozřejmě, že jsem něco nobl, ne? Prodávala boty tamhle u Bati v Praze na Václaváku. Samozřejmě, že naše rodina je něco nobl. Víte vy vůbec, kdo já jsem? Jsem se ho zeptala. On říká, no nevím, panínko, nerozčilujte se. Jak se nemá člověk rozčilovat, když sedí v tom, v čekárně s takovýma hovadama? Boh ví, kdo to byl. Boh ví, kdo to byl, co to bylo za člověka. Oni všichni, paninko, vy máte ten krásný norkovej kožich, no bodej bych neměla norkovej kožich. Vždyť na něm dělám celý roky. To je strašný. Minule normálně sedím zase u doktora. A kdo tam nepřijde? Máma s dvěma dětma. No hrozný to bylo, hrozný. Ty haranti opravdu nevědí, co by. Lezou tam po věšáku nahoru, jak v opice. Já doufám, že to ministerstvo zdravotnictví už konečně zavede tu prostě to zdravotnictví pro dvě vrstvy. Já jsem těch horních 10 000, minimálně. Ať si těch spodních 10 milionů sedí někde tamhle v čekárně, na nádraží. Mně to je jedno, kde budou oni čekat. A vůbec, co si vůbec oni myslej, co si všichni myslej tohleto, ty lidi, opravdu jo. Teď ona ta ženská s těma dětma, ale paní, prosím vás, oni ty děti, víte, oni mají ADHD, a co mi je potom? Já mám burnout, já mám nervy normálně na drán z tohohle toho. ADHD, to my jsme tenkrát nás máma srovnala jako prostě z pratky a bylo po prdeli. Nějaký ADHD u nás neexistovalo a nějaký tyhle ty syndromy. Já bych jim dala syndrom. V čekárně tam normálně lezli lidem do kabelek. Jako kdyby je cvičila ve vykrádání kabelek, nebo co, já nevím, kde to jsme. Ach bože, pak musela jít sama samozřejmě dovnitř, protože to byla gynekologie, ne? Říkali, paní, ta, jak ona se to jmenovala, ta kravka? Prostě řekli další, asi se jmenuje další ta paní, já nevím. Dalšíová, no, tak řekli, paní, další. A tak ona šla, no, a říkala, hele, buďte tady hezky hodný, děti, hovno. Myslíte si, že byly hodný ty děti? Nebyly.
S mobilem si tam hráli jako kreténi. A já tam, bože můj, já se z toho opravdu posedu já k těm doktorům. Jakmile oni nepostavějí ale okamžitě, ať s tím to zdravotnictví začne okamžitě. Já si chytnu do dváře. Psycho. Víš, přece podívejte se. Takový ty kliniky, kde vám udělají z ksichtu opravdu v obličej, nebo kde prostě z alkoholika udělají normálního člověka, tak to mají v Americe. Tam prostě necháte se udělat a bude z vás nový, úplně nový člověk, ale tady, když přijdete do Bohnic, to je samej debil, imbecil, kreten, blbeček a hovado. Všichni nadopovaný práškama, alkáči, všechno alkáči. Já se svýma nervama. Teď já to všechno tak těžce nesu. Rozumíš, ta doba je tak strašná. Strašná doba. A já tam přijdu na tu vykecávku tam s těma přiblblama. Ach, já si dám to avokádo. Tak jíš avokádo, jíte avokádo, jeste avokádo, je to zdravý. Dáte si pár kapek. Máte škoda, že nemáme, že mi došel kaviár. Kaviár mi došel. No, tak jsme prostě přišli tam. Přišli jsme tam do toho, do té místnosti, kde se vykecáváme s tím doktorem. Doktor to fešák, musím vám říct fešák, jo. Jenomže nejhorší bylo, když tam přišly ty alkačky. No, z Al-Kaída, znáte Al-Kaídu, no. Tak ti tam přišli prostě klupa rozmázlí, vysmátý, jako by nic, jo. Já tam prostě totálně utlumená. Teď já jsem celý život tak utlumená. Ani mě tam nenechali povědět tu svoji historku. Chtěla jsem říct, dobrý večer, jmenuji se Boženka. A měla jsem těžký život, těžký mládí a těžký stáří mám, protože my bohatý lidi to nemáme lehký. Vy si myslíte, že my bohatý to máme lehký? Nemáme to lehký, protože do mě se zamilovává každý jenom kvůli mým penězům. Oni mě lidi nemilujou jenom kvůli mě, že jsem to já. Vůbec ne. Vidím vždycky ty jejich chamtivý oči, co by se mě mohli vytáhnout. Moje dědictví. Já jsem totiž dědička, já to mám dědičný, chápete to? No, já to bohatství mám prostě normálně dědičný. To je nejhorší, když jste dědička něčeho, čehokoliv. Oni ty lidi si myslí, že to máme jednoduchý, že prostě jsme bohatý a že to bereme jenom tak, jako že je srandičky. Hovno, hovno, zlatá rybko, to si musíte taky jako to bohatství udržet. A ne hnedka někomu naskočit na lep. Nedávno po mně jel nějakej džigolo, já si trošičku musím to cvrknout tady do kalhotek, teda do skleničky. Já jsem normálně hotová. No, tak poslouchejte, fakt už mě neserte nikdo. Já tak vděčím, já jsem tak vděčná, že konečně to naše zdravotnictví myslí taky trošku na nás, na bohatý lidi. Protože nás je tak málo. Nás je málo. Vás chudých je plno. Vy se o sebe postaráte. Ale my bohatí, kdo se o nás postará? Kdo nás bude mít rád? Jako od srdce rád, od srdíčka, chápeš to? Vyť nám furt jenom ty lidi záviděj. Záviděj nám normálně nos mezi očima. A to jsem se trefila, to mám kliku. Já si dám sotva jeden štamprle a už se netrefím ani na nos, teď já jsem alkáč taky. Teď z toho bohatství normálně jste jenom alkáč. Al-Kaída. Bože. Já mám ten život tak zrujnovaný těma prachama. Protože to nepoznáte, jestli vás má rád ten člověk jako jenom kvůli tomu, že jste taková čistá duše. Ne, to nepoznáte, protože oni si myslí, a ona je bohatá. Oholíme ji, oholíme. Všichni vás chtějí jenom oholit. Pardon, já jsem se to trošičku tady, já jsem na nervy z toho. Já jsem z toho na nervy.
Ach bože, já už tady slintám jak starý Bernardín. Žán, prosím tě, odnes to. Ne, já to nejdřív vlastně dopiju. To je strašný. Například se mě strašně líbí ten profesor, doktor, mrcasník Fiala. Petr Fiala. Ten je tady pro mě. Ten je tady pro nás. A nebo třeba další, ten Bartoš, to je taky sympatický člověk. Jsou tady konečně je tady vláda pro nás, ne pořád jako vláda věcí tvých se k tobě navrátí. Ó, lidé český, co to je za nesmysl? Co to je za nesmysl? Jaká vláda lidu českýmu? Proč jako? Řekni mi proč? Proč já? Ach bože. No, to je Savion z roku 1954. Flaška stojí 27 tisíc. Ale nic moc teda. Víte, my bohatí, vy si myslíte, že pijeme jenom... Tak jsme tady zpátky. Ani jsme ten Savion nedopili. Ale tak, to je smršť. Jeni, jako já obdivuju, jo, protože ty tohle to jedeš prostě z hlavy, bez žádného scénáře, prostě tak, jak tě to napadne. Mm-hmm. Ano. A ono je to smysluplný a já tě musím říct, že skutečně takový lidé jsou, kteří se fakt těch normálních lidí doslova štítí, zažila ano. Jsem to, bylo to něco otřesného, byl to jeden člověk, který byl známý mého známého. A mě se, když jsem slyšela, jak se bavil o normálních lidech, tak se mi z toho dělalo špatně. Jsem ráda, že jsem ho viděla jenom jednou v životě. Jako, a tak, jak jsi to předvedla, skutečně někteří lidé to taky tak cítí. Cítí se být nad lidmi něčím lepším a nějaký plebs je nezajímá. Jedna paní mi tam psala krásný komentář, že přesně taková byla její šéfová v práci. Ano. Takže toho si moc vážím. A potom jsem udělala další scénku, tu doufám, že si poslechneme někdy příště, až bude mít Martin čas, aby to zpracoval. Mm-hmm. Ono je to zajímavé, já čím dřív to poslouchám, tak si říkám, kam na ty nápady chodím, protože jenom si dám ten začátek, že jo, o čem zhruba. A pak to je takových 15-20 minut prostě vlastně improvizace. Strašně mě to baví, samozřejmě musí člověk mít nějaký nápad, nějaký takový, nějaká jiskřička tam musí být, aby se to z toho dalo vykřesat nějakých těch pár minut, ale baví mě to moc. No, ono totiž možná, když to slyšíte poprvé, tak jenom jako koukáte, ale já to slyším teď de facto už po třetí, a musím říct, že to vůbec není blbý. A teď my jsme se minule bavili o filmech a teď bych opět vzpomněla teda Věru Chytilovou, že když natočila film Kurva hoši Guten Tag, tak já jsem fakt jako na to koukala, nechápala jsem to. A pak jsem to viděla po druhý a když jsem to viděla ještě víckrát, tak říkám, že to byl geniální film, nadčasovej, a že my jsme k němu, vlastně museli jsme do toho stádia dospět, abychom to pochopili, to, co ona vlastně nám chtěla tehdy v těch 90. letech říct, kdy spousta lidí prostě to ještě vůbec jako nepobrala, tak jak ona. Mm-hmm. A já, na ten film se dá vždycky podívat. Jako je, tam je Bolek Polívka, jo? Že je tam Bolek Polívka, ale to režírovala tehdy teda Věra Chytilová, už je bohužel... Ona byla geniální, byla. To si přiznajme, no. Byla to... Ta nadělala spoustu filmů. Ano, takže. Byla to správná ženská se správným R, jo? A její filmy, jako třeba Panel Story nebo Kalamita, a nebo tento film, teď ona jich natočila ještě víc, že jo, Sedmi krásky a takovýhle, ale teda ten poslední opravdu tam vystihla tu prodejnost lidí a to, co se na nás řítí. Říkám, my jsme to nechápali ještě v té době. No já doufám, že lidé taky pochopí to, co dělám. Se tím chtěla říct, ano. Spousta lidí, ne, ale že spousta lidí si myslí, aha,
že je bláznivá, vysílá z Bohnic a ta musí to mít v hlavě úplně vymetený. Ale ti, co mě chápou, tak vědí asi, o co jde, ti, co mě znají a tak. Tak je to taková divadelní produkce. Je to divadlo. Takže takhle je divadlo, potřeba se na to podívat, že a já jsem ráda, že se tady bavíme, protože spousta lidí vidí, že seš prýma normální ženská, s kterou se dá bavit o všem a tohle to je tvoje hobby a ty tam máš ten talent, máte to v rodině, je to tam. Ono je to moje práce v podstatě, protože já jsem zpěvačka, tím se živím, živím se teda že ta práce je, pak mě neodmítnou. Takže divadlo pro děti, tohleto a zpívání a právě tím vysíláním jsem se tak trošičku našla, ten talent improvizace, protože za ty roky, co už vysílám, já vysílám strašnou dobu, ještě tady tenkrát dříve nikdo nevysílal a já jsem vysílala okamžitě, jak jsem se vrátila, to je v roce 2013, jako první, teď už vysílá skoro každej, ale já se snažím lidi pobavit, protože politické informace, já nejsem tisková agentura, to nejsem a to nechci suplovat, takže já si ráda s lidmi popovídám o té situaci, že to tak nějak okomentujeme, ale ráda bych, aby když vysílám já u sebe třeba, tak aby jsme se tam příjemně pobavili, zavzpomínali třeba na mládí, na krásný dobrý časy, a nebo teďka zase vyvoláváme duchy, nebo ne vyvoláváme, ale bavíme se o tom, jak někdo zbavuje domy duchů, nebo o numerologii a prostě o různých takových věcech, abychom z té reality, která je opravdu krutá, to si musíme přiznat, že takováhle doba tady nebyla. Já si myslím, že tohle, to jsme tady nikdo z nás nezažili, ani za komunistů ne. Takovou depresivní nejistotu, protože ty nevíš, co bude za měsíc, jestli přiletějí rakety až sem, přes to Polsko, že by to ten Rus třeba až já nevím kam, že jo, na toho na ty Hradčana. Blízko, ty jsi prostě hrozně blízko, ale oni taky to nedohledají, oni dohledali jako první tu raketu, tam zařvali dva lidi, ale tu druhou ne, a co když bude ještě někde nějaká bloudivá, jo, takže, hele, to Polsko prostě je blízko Ukrajiny, sousedí s ní, no takže to ti teda nezávidím, že seš poblíž polský hranic, sice možná, že kdyby si tam jezdila asi nakoupit, tak bys to měla levné, ale měla by si polské kuřata. Dvě Polska. Věci. Už prý to v Polsku není tak levné, jako to bylo. Už i oni dohání ty ceny. A za druhé, další poznámka k těm raketám, to znamená, že oni tu válku vyprovokovat chtějí skoro za každou cenu. No, ano. Čili na tom pracují celá... Naštěstí nějak i Biden řekl, že to teda nebyla ruská raketa, ale ukrajinská. Myslím, že i Biden pomalinku už couvnul. No. Slyšeli jste o tom, že Biden jako řekl ne, ano, asi ne? Ano. On se k tomu vyjádřil docela racionálně. A já se domnívám, že důvodem, proč byl takhle racionální, bylo to, že vlastně ho to zastihlo na summitu G20. A. To znamená, že to nebylo v prostředí, kde má kolem sebe jenom nějaké poradce a vlastně je to loutka, které našeptávají, co má říkat, kam má jít a tak dále. A najednou on tam vlastně mezi těma politikama světovejma, on se musel nějakým způsobem zachovat a on se zachoval racionálně. Dá se říct, že velmi nezvykle. A taky bych řekla, že s tím, co on řekne a jak se zachová, vůbec nepočítali, jak naši. Ti naši nohsledi, ty s tím teda rozhodně nepočítali, takže oni se vyjadřovali, takže de facto se odbourali. Prostě tady vidíš, jak jsou to trapný hloutky. Krvelačný, ano. Že jsou to váleční štváči. Oni skutečně by nás klidně přivedli do války a vůbec by jim to nevadilo. Ne, oni kriminální se, to. Ano, oni jsou vlastně, to je ta skupina těch, který
který, jak se jim, ono se jim říká, že jsou ochotní udělat cokoliv, aby oni se z toho měli dobře. A neberou ohled na nikoho. Oni nemají žádnou zodpovědnost, nic, prostě jim se nic nestane. Tam ani žádná zodpovědnost de facto na těch nejvyšších postech není. Jo, zatímco každý starosta zodpovídá i hmotně. Vždyť i prodavačka. Přesně tak. Oni ne. Prosím tě, ta poslední prodavačka. A oni prostě si můžou se tím rozpohnat. No, že oni nejsou prostě jen tak leckdo, že jo. My jsme někdo, jak to říkal ne. Jan Werich v jedné scénce. Ale já už tady mám aktuální informaci, že už se nám zase udělali hezké fotky. Fotky ukazují tisíce lidí pod Vrábilovou taktovkou před Českou televizí. Kdyby to byla taktovka milionu chvilek, tak by to bylo v pořádku. A všimnul jsem si fotek, že jo, širokouhlým objektivem vybrali ty takový ty nejhorší, prostě nejhůř oblečený lidi v nějakých výkřicích, aby řekli, pozor občané, podívej se na ně, jak jsou strašní a ty určitě k ním nepatříš, protože ty patříš k nám, protože my všichni z té správné fronty vypadáme dobře, že jo, včetně redakce, že jo, nejlepší Seznam zpráv, tam jsou sami krásní a inteligentní lidé a jejich podporovatelé také, že jo, takže pozor občané, jo, tady vidíme tu opět tu manipulaci, se vytáhnou vošklivé fotky, to je samozřejmě jako když se špinil prezident Zeman, tak se vybrali vždycky ty nejhnusnější fotky, takže opět tady už jede masírka. No, ale Martina, my jsme byli teda u toho ostřelování toho Polska. Já vím, ale jo. Já jsem řekl, že tady je aktuální zpráva, takže jako říkám tohle. No to nemíchej, tak, prosím tě. Jo, takže protože, takhle. To je jasný, že to nebudou chválit, to víme, zvláště, když se to povede. Ale já bych jenom k tomu chtěla říct, prosím tě, k těm raketám, které byly vlastně vystřeleny, aby zlikvidovaly cílené střely, které letěly z Ruska na likvidaci infrastruktury. A oni, když to chtějí zničit, tady ty střely, tak vypustí, tohle byly teda, to byly rakety z S-300. A dneska jsme tady měli Ivana Kratochvíla, který je vojenský expert a který říkal velice zajímavou věc, že když ta raketa z té S-300 netrefí cíl, tak představ si, oni tam mají, nebo respektive můžou mít zapnutý takový jakýsi signál k sebezničení, když se netrefí, aby nedopadli někam a třeba na obytné, obydlené ty plochy, jo, nebo prostě, no přesně tak, jo, aby vlastně neničili civilní objekty, tak oni, když to mají zapnutý, tak a netrefejí se, tak oni se zničejí. Jenže tady to zařízení bylo vypnuté, takže došlo k tomu a zřejmě to bylo i víckrát na Ukrajině, asi to prostě nepoužívají nebo neumějí to třeba zapnout. To je taky možný, že to neumějí zapnout, jo, že jsou nedostatečně proškolení. Takže oni, když teda chtějí tu střelu z toho Ruska, když ji chtějí zlikvidovat, no tak prostě oni se nevypnou, když ji nezlikvidujou a zlikvidujou, kam dopadnou. Tak tam to zlikvidujou. Takže asi takhle, ale protože to teda vypadá, že je to skutečně, že to je ukrajinská záležitost, tak vlastně víš co, tady ty rakety byly humanitární, když to tak vemeš. Jo. To bylo vlastně humanitární jako ostřelování toho Polska. To nebylo nějaké špatné, naopak to bylo vlastně humanitární. To je právě to, humanitární. Že Rusko vždycky je pro ně agresor, a zůstává pro ně agresor za všech okolností, ale třeba v Jugoslávii to, co se tam dělo, to všecko bylo humanitární, takže to. Nevolá nám náhodou někdo, nemáme nějaká SMS, nějaké musí SMS Martin, nebo tak něco? Musí Martin oznámit číslo, ale Martin mi říkal, že během toho našeho pořadu, že tam byl nějaký signál. Ale tak tady nebyl tady signál, my tady nemáme fialový signál, ale máme signál. Tady
Máme tady ten, máme tady nějaký reakci, ženy se bavily tady na Facebooku o tom vlastně, jak to bylo, jak ty holky vlastně, když byly jim byly 25, tak za komunistů vlastně už to bylo jako divné a tak byla tam taková ta debata. A pak tam někdo psal pomoravsky, že jsme prej servilní, tak já nevím tak teda, já nevím, vůči komu. Nebo počkej, vůči komu. Jako otázkou je, jestli ten dotyčný ví, co jako, to znamená, jaký je, jak, přesně tak, jaký, jestli zná ten význam. Jo? To je otázka. Protože je to, buď to podlézavý, poklonkující, přeúctivý, nebo patolízalský, a nebo projevující svou podřízenost vůči někomu. Tak já nevím, já jsem se tam nenašla. Vůči komu, ano, já taky ne, naopak. Ale možná, že jsme dali, že jsme aspoň tak, trošku tak uděláme jednu technickou věc, protože to je tady potřeba jenom, my tady zapojíme telefon, aby nám teda ještě mohli posluchači případně zavolat. My se takže samozřejmě budeme těšit na vaše telefonáty, no, protože myslím, já to bude dobré. Ráda jsem. Já strašně nicméně, ráda nicméně komunikuju si s lidma. Jasně. Já jsem tady udělal stop kolem toho, kolem těch demonstrací, jenom aby lidé věděli prostě, jak už se to točí a zítra samozřejmě. Ale jo, to si všecko oni zjistí, to se všecko k nám dostane, no. Tohle, to je právě. Takže proto, Martine, podívej se tam. Tak. Podíváme se na to, ale můžete zatím pokračovat, takže není problém. Takže budeme pokračovat. No, takže ty jsi se našla někde v tom významu? Ne, vůbec, servilní vůbec. Ale ne. Já strašně ráda komunikuju s lidma a snažím se i těm takovým těm, jako těm, já nevím, hovniválům, snažím se jim odpovídat a když je to úplně hnusný, tak to mažu. No. Protože teďka se u mě na těch mých různých profilech, já jich tam mám víc, a stránkách objevují liberálové, což ano, jsem ráda, protože jsem ráda, že se ty moje názory dostávají i mimo okruh těch lidí, kteří se mnou tak, jak tak souhlasí. Že jo? To je výborný, ale my potřebujeme ty naše názory i vy vlastně potřebujete, aby to vaše vysílání se dostalo i mimo okruh vašich fanoušků, aby se to dostalo prostě na tu druhou stranu. A aby věděli, my jsme tady a my si myslíme něco úplně jiného a nesouhlasíme s vámi a jednoho dne poznáte, že jsme my měli pravdu. Já doufám, že to nebude moc dlouho. Čím díl to bude, tím větší problémy budeme mít. Ano, máme telefon, Jani. Martin hezký to zvedne, takže prosím. Martin. Hezký večer, Svobodné rádio, slyšíme se. Krásný večer přeji, tady posluchačka dobrý Věra. Dobrý večer, Věruško, ano. A zdravím všechny. Prosím vás, jenom si slumte rádio, když tak, já jsem tam slyšel. Ano, ano, právě na tom pracuji. Ono na chvilinku stichlo a pak se zase ozvalo, ono to někdy Věruška takový zál. Věruška je naše už dlouho letá posluchačka. Ale já se musím zeptat tady kontrolní dotaz otázka na paní Věru. Jestli, ne ptám se já, ale ptáme se my, jestli jste, jak se vám líbila ta scénka o přestávce? No nádherná právě, to zrujnovaný peněz má. Tak zdravím paní host vás, Janičku. Ano. Děkuju paní zrujnovanou peněz má. Ne, jsem ráda, to jsem ráda. Nešťastnou, že ji nikdo nemá rád. Jenom kvůli penězům. Oni to mají fakt těžký. No. Ne, fakt je to těžký, opravdu. Ano. Takže nejste pohoršená, jako, že to je strašný. No tak já myslím, že to je takové trošku osvěžení. Co myslíte? Jo, mě to přišlo docela takový, já tady taky prožívám takový paradox, takže ono se to k tomu všemu hodí, taková jako prostě. Absurdní doba, ale, no. No, přesně, absurdní, ano, absurdní drama, něco takového. Ještě, jestli bych se mohl zeptat, co jste říkala, protože vy jste asi nebyla na demonstracích, co se to, jaký to na vás udělalo dojem, určitě jste sledoval nějaký ten přenos. Já se přiznám, že dneska jsem ještě se na to ani pořádně nepodívala. Mm-hmm. Já taky ne. To ještě nedala. Já jsem totiž poslouchala, když teda ve Svobodném rádiu byl pan Kratochvíl, ano, takže
teďka už volám dokonce po druhý, tam jsem volala vlastně také dotaz. No a celý den jsem řešila to, že mě tady jako invalidovi se stalo to, že bydlím v paneláku a měla jsem na chodbě madla a někdo je prostě vyrval úplně i z kusem zdí, úplně zbytečně, nevím proč, přitom je tady jako měsíc nově vymalováno, takže někdo udělal úplně prostě vandalský čin, nebo sabotážní, já nevím, buď sabotážní, či vandalský. Ano. A úplně to prostě jako vypadá strašně, takže já jsem volala policajci, protože taky musí mít krytí, že jsem to neudělala já. Jasně. Protože samozřejmě, a policajti dokonce na mě vyrukovali, že jak to, a to máte jako schválený, že jste si tam přidělala ty madla. Já za prvý říkám, nebyly přišroubovaný, to bylo jenom přilepený, teda jenom, no, ale, no a jako tady se z SVJB totiž nedá skoro vůbec komunikovat, mě tady už 3 roky teče do bytu a nikdo to nehodlá jako řešit, já už tady s nima hold jako jednám přes právníka, přes pojišťovnu právní ochrany, bohužel, jako já bych milé ráda jednala jako konstruktivně napřímo, prostě věcně, ale ono to nejde. Jo, tady vám prostě dělají takové věci, že fakt nevíte, jestli to je jako jak v té válce, nevíte, jestli přijde střela ze prava, zleva, nebo ze zadu, nebo ze předu. Jo, v podstatě nevíte nic, co z čeho jakoby vyvznikne, protože prostě se dějou zvláštní věci. A takže my máme tady takový válečný jako klima. A co vlastník? Kdo je vlastník toho domu? No to jsme, my jsme jako, to jsou bytovní. Združení. Ano, združení majitelů bytových jednotek. Ano, ano. A už se chci zeptat ještě na jednu věc, jestli můžu. A to je docela dost podstatná věc. A to je věc, jak je to s tím vlastně vytápěním, jestli už máte taky nějaké omezení nebo nemáte. Jestli můžete mít, jestli máte teplovodu od do a podobně. No zatím teda máme teplovodu, zatím teda žádný omezení jsem úplně nepotřebovala, jako nějaký razantní. No, s topením, no, tak já, jelikož jsem ještě byt, jako který je jenom 2 stěnama do vnitrozemí a 4 ven, takže když si představíte, je to vlastně konec roh baráku. Vlastně, jako... No, no, takže jako já takhle s topením a s vyhřátím tohohle bytu, já měla problém ještě před energetickou krizí. Takže co vám na to mám říct? No, to je strašný, to vás lituju. Takže asi takovým, protože tady prostě problém jako s plísní, to prostě, to je nekonečný. No jakmile ta teplota klesne, že jo, a musíte vařit nebo to, tak vlastně se to tam všechno vysráží, to je velmi nebezpečný. Jo, no a hlavně, když se na vrchu veškerá prára vlastně celého baráku stoupá celým jako tím objektem na vrch, že jo, ona stoupá do vlastně do těch míst, kde jsou ty tepelné mosty, kde je největší rozdíl mezi teplou, teplým a studeným venkem, že ano. To tady já mám prostě to, já tady prostě tenhle problém mám. Ale nic, to jsem tak úplně nechtěla říkat, i když teda to ze mě teďka vykouzlo. No protože už toho člověk taky je plný, má že dost, to lepší. Jako jo. No tak povídejte. No, ale ještě jsem chtěla říct něco konstruktivnějšího. Bavili jste se předtím o tom, jak je to s těma lékárnama a doplatkama a tak dále, že nějak jako stát něco... Je pravda, že jsem vám chtěla říct, že když se dá, nebo tedy já jsem ZTP/P, tak dá se na pojišťovnu, ale musí se to papírově vyřídit a teď jsem se dokonce uvědomila, jestli to vždycky není jenom na rok, vlastně nějaký formulář, kterým teda, když se vyplní, tak jako tehda Babiš nějak schválil, že pokud přesáhne to, že člověk jaksi léky na recepty přesáhne nějakou část, teď teda nevím jakou, to si nevycucám z palce přesně tu hodnotu, ale když to přesáhne tuhle částku, takže se nějak ty vrací pojišťovná peníze. Stalo se mi jednou, že mi něco vrátili. Takže chci jenom říct, že něco takového existuje. Ono je to, myslím, asi 5 nebo 6 000, jako nejsem si úplně jistá, ale nějaká takováhle cifra by to měla být a přesně tak, nějak je to, že... Ale... Je to limit nějaký, jo? Pak je tam nějaký limit. Ano, ale jak je to teď? Ale pozor, je to jenom tehdy, když si člověk dá ten papír na tu pojišťovnu. Jo, jasně, musí si to vyžádat. Já jsem to neměla předtím taky a vlastně snad to je jenom teda pro lidi ZTP, ZTP/P, něco tam takovýhodle je.
A tak teda oni, pokud nemají ten papír, tak to vlastně se to tomu člověkovi, jak bych to pojištěm na to, ne, asi to eviduje, ale vlastně mu to nevrací. Jenom na základě toho, že jsem si teda minulý rok, my myslím, něco vrátili, jsem vyplnila nějaký papír, tak na základě toho teda něco přišlo. Ano, ano. To chci jenom říct, že je to jako vázaný na nějaký kroky a když je člověk jako neudělá, tak bohužel houby, no, tam nejsou. Já myslím, a to spousta lidí o tom ani nemá. No, myslím, že se to vztahuje na důchodce, ale fakt jako... No, mám tak... Myslím si, že ano, jo, ale protože nikdy jsme nic takového neuplatňovali. Vím, že třeba v Itálii tam vracejí DPHčko, taky se musí o to žádat, ale vracejí to. A tady lidi na to nejsou zvyklí, že jo. A ta částka, prostě myslím těch 5 nebo 6 tisíc, kterou musíte teda udělat a teprve potom vlastně se to vrací. A ještě je to komplikovaný, no... Asi to moc lidí fakt nevyužívá. Ne, je to komplikované. Oni nechtějí. Ani to spousta lidí je nebude to, vědět. Ale děkuju za informaci. Jo. Mm-hmm. To je docela důležitý. A ono je spousta věcí, které člověk třeba neví, a protože nedostane ty informace, jo, tak kdybychom byli komunita romská, tak bychom ty informace dostali. Jo. Tam jsou na to vyčlenění právníci a ty jim pomáhají, ale normální jako český občan se to třeba ani nedozví. Musí zatím hodně jít a musí... Je to hodně jakoby komplikovaný fakt. Těch věcí je vlastně tolik, jako co čemu jako musí člověk jako vyplnit, vypsat, doníst, oddat. Já jsem se se zeptat pana doktora anebo v lékárně, tak to by bylo asi teďka konstruktivní pro ty všechny posluchače, že jestli mají takové výdaje, tak se hnedka rovnou zeptat lékaře nebo teda v těch lékárnách. A to je to, mám moc děkujeme, možná, že jste nám to řekla, no. Jestli spíš teda ne na pojišťovně, pozor, lékaři to taky nemusí vědět. Teď si trošku, jako myslím, to říkám tak ze zkušenosti, že jako mnohdy tyhle takovou tu administrativní procedurální způsoby, ty lékaři taky jako nemají o tom pojištění. Oni mají přehled o tom, co se má jim platit za různé úkony, ale jako co pacient má. Ale tohle má, je tak... jakoby procedurální záležitost pojišťovny. Je to a tak. Ty lékaři, jako, oni taky toho je tolik, to nevědí, jako si myslím, to znávám. Že můžou říct, dobře, zeptejte se na pojišťovně a ten člověk už bude vědět. Jo? Čili prostě někde první otázku dát a už potom volat někam na pojišťovnu. To jsem moc ráda, že jste to řekl, že to opravdu je konstruktivní a to jsme rádi, protože takhle to je. No. Třeba tím někomu pomůžeme. Určitě, no. Já doufám. Kéž to někomu pomůže, kéž to konstruktivní někdo může použít, protože potřebujeme tak nějak mít takový... No, měli bychom si pomáhat vůbec. Jak, určitě. Vlastně se furt volá o tom sjednocení a na spojování ve své podstatě, že jo, a tak nějak rozdělené společnosti, no, ale... No tak bude ještě hůř a určitě, jako ano, musíme si pomáhat. Já jsem se třeba dozvěděla takovou zajímavou věc, že dodavatelé energií vám stanoví nějaké zálohy. A ty zálohy můžou být hodně vysoký, že na ně nedošáhnete. Jeden můj známý se ptal advokáta, ten to nějak prozkoumal, jo, a řekl mu, že v případě, že ten člověk nedošáhne na to, aby mohl žít, tak prostě je potřeba se domluvit s tím dodavatelem energií, že ta výše vám neumožňuje žít a vlastně oni nemají ze zákona právo na to, aby si stanovili výše těch záloh, protože oni ty peníze potřebují na nákup a tak dále, ale nemají vlastně jako oporu v zákoně. Takže lidé, kteří mají problém s tím, že teda ta záloha je příliš vysoká, tak by se mohli nebo měli obrátit na toho dodavatele energie a říct, v jaké situaci jsou a domluvit se eventuálně i třeba na nižší záloze. On dokonce říkal, že teda to jako musí tam nějaká záloha být, jo, ale že třeba
jako mnohem a mnohem nižší, jo? Že záleží teda na té dohodě, teda, že zdarma úplně, že by se zaplatilo až na konci toho období vyúčtování, tak jako to ne, ale nějaká záloha, že by tam měla být, ale určitě třeba ne tak vysoká, abyste to nemohli platit. Taková docela zajímavá informace a ještě mi slíbil, že mi k tomu dodá nějaké podklady od toho právníka, tak uvidíme. Jenže oni jsou to někdy, víte, to takový, jako, ono to zní zajímavě, ta rada, že ano, to bez sporu. Konec konců já jsem dneska taky takový zvláštní nebo zajímavou radu taky dostala, když jsem volala na policii, ne, jenom to pak třeba, ale že vlastně někdy se to ale velmi špatně jako, aplikuje. Že v reálním tom, v té situaci, kdy to vlastně člověk nějak snaží komunikovat na všechny strany, nebo tak nějak jako, tak aby nějak konstruktivně se k něčemu došlo, tak vlastně tak strašný a prostě to tam nějak prosadit, nějak si to prostě ustát v podstatě. Protože mě tam to záleží o lidech. Tam, Věruško, záleží na lidech. Na koho tam narazíte. Takže že tam potom, když budete mluvit s nějakým pařezem, tak to nepůjde. Ale když to bude někdo, kdo takovýhlech telefonátů bude mít víc a bude vědět, že teda takhle budou muset něco dělat, protože ty lidi jim to prostě přestanou platit. A jako bude to průšvih. To bude průšvih tak, jak tak. To bude. A nebo to prostě bude dávat jako, a co se bude dít? No tak ve svý podstatě člověk má za to, že co se oni stanoví, se platit musí, že jo, jinak to jde pomalu k exekutorovi, nebo kam to začne putovat, prostě začnou to vymáhat, nebo co se vlastně bude dít. No, víte co, to je otázka zajímavá svým způsobem, protože já dneska jenom k tomu jenom přidám jednu takovou maličkost. My tady v baráku, no, jak už jsem řekla, mám tu problém s tím SVJB, s předsedkyní, a to je jedno, ale ona to má i uklízet. Absolutně prostě tady se třeba 3 měsíce nemije podlaha, jo? Strašný. Je fakt strašný, jako. Ať si kdo chce říkat, co chce, strašný. Jo, a dneska jsem prostě volala na policii, já nevím, jak to i ze mě tohle vypadlo, a ta paní mi říká, no tak prostě neplaťte za úklid. A já jenom byla tak překvapená, říká, no počkejte, nebudu platit, tak první, kdo na mě jako tady vyrukuje, že vlastně co si to dovoluju neplatit, že jo, teď to mám přeci platit. Jako, jak můžu si vlastně, dobře, že teda jsem majitel bytové jednotky a platit do fondu oprav a teda neplatit za úklid. Jako, ono se to snadno říká, přesně, všechno se krásně snadno říká, no dobře, ale já to udělám a tady se prostě, tady bude povstání na vsi. No, asi by to chtělo jim zaslat asi nejdřív nějaký dopis, nějaký mail, upozornit je na to. A hlavně, že vlastně vy si to platíte a ta služba tady není prováděná, takže že žádáte zjednání nápravy a potom, a možná třeba to udělala, nevím, ale asi se dá potom teprve s nima jednat, že jo, nějak jako. Jenže těch dopisů už bylo zasláno X, bylo zasláno i kvůli tomu, že mě teče do bytu prostě odpadovou růžu, která vyústuje na střechu už 3 roky. Tady už paní právnička napsala 2 dopisy, teď ušla před žalobní výzva. Nikdo na to nereaguje. Tak to, co to by musel napsat asi pán Bůh? Aby to mělo nějakou váhu vůbec. Protože jako vlastně už ani od právničky jako před žalobní výzvu a oni vlastně jako by se vůbec nechumelilo. To opravdu musel napsat pán Bůh. Protože její právnička je vlastně velmi obyčejný smrtelník. Úplně obyčejný smrtelník, který mu ani nebudeme odpovídat, co bychom mu odpovídali. No, je to takhle nastavený. A máte tam nějakou schůzi, že jo, že tam máte vždycky prostě ty vlastníci mají čas od času, nebo jednou do roka, tam mají nějakou zprávu, kde vůbec teda. Víte co, tam já přijdu, jsem jediná, co jsem rebelující, mě řekne, že jsem chronická kverulantka, pak je tam těch 5, který jí lezou, nevím, prostě až kam, do někam, až úplně kam. Jako. A to je všechno. A tady z toho baráku prostě většina nepřijde, protože jsou to pronajatý byty. Jen je to úplně jedno, ty, co tady bydlej půl roku, rok, tak co zase půjdeme pryč, tak tady chodíme bordelem, no a co má být. To mi tady soused, mě to jedno, že je tady bordel, tak to nafoďte a dávejte jí to jako fotky. Jako já tady právnička se snaží prostě a ona jí prostě v podstatě neodpovídá.
Jo, no tak kdo už se má snažit? To už opravdu mi musel přijít právnička s Pánem Bohem do hromady. A to by se ještě z toho Pána Boha dělali srandu, že jako my se na to můžeme, že jo? No, no bohužel, bohužel ta společnost je odličtěná. A my tady mluvíme furt o spojování a o pomáhání se, jak vidíte, tak... Ono jde o to, že se musí spojit... To je takový obraz té společnosti i tady v tom malém... kolektivu, nebo prostě musím říct, že se musí spojit vždycky slušní lidi, protože když řeknete všichni se spojíme, tak všichni, to znamená taky, že jsou tam lidi, kteří prostě jako za nic moc nestojí, takže jako to je ten problém, takže musí se spojit slušní lidi. Je tam taková apatie prostě. No. Jenomže jak to udělat v takhle rozbitém už klimatu, jak vlastně vůbec to opravdu... Na jednu stranu o tom mluvíme, nebo já bych to taky strašně ráda, ale já se přiznám, jestli mám říct si pravdu, jako já už to vlastně ani nevidím, jako ani nevidím ten začátek, odkud by se to mohlo začít rozmotávat, a, nebo teda rozmotávat, nebo pospojovávat v podstatě. I mně už připadá, že co, já už nevěřím ani, bude volba prezidenta, já už teď si myslím, že to prostě dopadne stejně špatně a nebude to dopadne. Já vlastně už nemám jako naději, je mi 50, dobře, před 33 letama jsem vylezla po té revoluci přesně do toho kapitalismu maturitou, prostě vylezla jsem do toho, do těch 90. jako typu, mimochodem, než začala ta krize, jsem říká, to budou nový 90. ať si kdo chce říká, co chce, ještě horší než 90. Já vím, pro někoho byly úžasný 90. a pro někoho třeba taky nebyly úžasný 90. Mm-hmm. Jako, ono to taky bylo úžasné, podle toho to opravdu, jako kapitalismus je přesně to, co jsme se za socialismu o něm učili, ono to tak dalece od pravdy nebylo. Jako o těch, jenže my jsme neposlouchali pořádně, ano, to my se říkáme taky, že jsme měli víc poslouchat. Když se podíváme, když se podívám na tu společnost a to odpovídá, to, co mě teda učili, když jsem si myslela, je, tak jako když jsem si ťukala na čelo, že jo, jako, ale v podstatě rozlídnuli se, tak je to teď. Tady si přečtu článek, že v Ústí nad Labem dneska četla nějakým entru, že je tady přes 2000 byl nějaký projekt, se půjdu podívat do muzea, nějaký fotky bezdomovců. A že jenom v Ústí nad Labem, já nevím, skutečně ohrožených lidí, jakoby nemající domov, bylo snad ku 2000, 1880 nebo tak nějak, jako opravdu jako prokazatelných jako bezdomovců. A jako a lidí, kteří jsou jakoby ohrožený ztrátou, bylo nějak ještě víc, teď to ten nemáme, už tady sedím potně, ale takže jako to jenom je Ústí nad Labem, jak to na co se tady hrajeme, že jsme strašně jako vyspělá společnost, jako byť já tady vidím furt lidi, co lezou do popelnic, dneska jsem tady fotila bezdomovkyni, která měla duhovanou bundu, jenom mě to tak zaujalo, že už i bezdomovci asi mají duhovaný, to jsou, já nevím, se přidali k těm homosexuálům, nebo já už jsem na to koukala. Říkám, co se dostala. Už si říkám, co se to tady motá, všechno no. Pátý to přes jak to? Jak to, jak to zpíval pan Aneta, Lupo Aneta, pan premiér se teďka stará o lid v Kyjevě, takže jako není na to, teďka se tady válčí, tak jako nějaký problémy nějakých lidí to nikoho nezajímá, jako to říkám bohužel takhle ironicky, takže proto to takhle je a co se týče té volby toho prezidenta, my nakonec stejně budeme muset dát hlas tomu Babišovi, který samozřejmě není ideální, ale kdybych si představil, že tam tady bude kázat Petr Pavel nebo paní Nerudová, ten se odkopal, že jo, takže teďka tady je opravdu Nerudová tady nejvíc nahoru a když jsem viděla ty příspěvky jako většinou mladý holky, my jsme se o tom bavili, tak oni úplně děsně žerou, ona vlastně nic v politice nedokázala, nic, ale přesto ona je právě jako ta mladá úspěšná, oni se v ní vidějí, dopadne to špatně. Mně to přijde. Není pravda, oni to, ještě teď jsem koukala na video od Bobošíkový, která tam mapovala to, že vlastně na tu vysokou školu, co tam dělala, ona tu rektorku, koho, tak vlastně byly nějaké agentury v Německu, které posílali politiky, aby si ten doktorandský titul vlastně udělali na téhle univerzitě a to prosím za 5 návštěv, ano. Jako...
a jedné odevzdané z práce. Jako, takže to jsou další rychlo... No, jakoby, no ale to se týká... To jsou ty práva v té Plzni. Tahle ta vysoká škola, co ona tam dělá tu velehlasnou rektorku. Jako, tak to je teda taky nějaká docela prapodivná škola. No ano, když si tam udělal doktorát z politologie Petr Fiala za půl roku. Tak jako, je to vypovídající. A tam i cizinci jako dělají prostě takhle, to je nějaký, tam je to vůbec nějaký kšefmanská vysoká škola. Dobře. My by to musíme ukončit, protože prostě čas tady kvapí. Takže my děkujeme moc krát za zavolání. Ještě dáme slovo Janičce a děkujeme. Za týden můžete zavolat zase. Jo? Tak jo, mějte se moc pěkně, ať se vám daří a ať se to tam vyřeší Naslyšenou. S vašimi problémy. Naslyšenou. Je to zajímavá paní. Já bych ji ráda pozvala někdy na své vysílání v 19 hodin na svých různých jiných stránkách, ano. Tam si taky povídáme, takže ať si přijde popovídat k nám a tam se může vypovídávat třeba celou hodinu se mnou. Budu moc ráda, protože já tam ráda přivítám nějaké hosty. Ať no, výborně. To nemusím pořád řešit sama. Nehledě na to, ty tam seš vlastně každý den, já bych řekla, že je to, Janě, pro tebe už úplná droga. Že už si já to ani neumíš, umíš si to představit, že ne. Jako tady to bude odbouraný a nebudeš moc s těmi lidmi takhle komunikovat. Opravdu strašně ráda, se to stalo, že vlastně součástí že ty sociální sítě jsou a že jsem těch sociálních sítí součástí a že se tam nabalujou zajímaví lidé, dokonce můžu říct i přátelé. A ta naše komunita, jak vašeho rádia, tak mého vysílání, tak já si myslím, že nikdo by si to nechtěl představovat bez těch druhých, protože jsou tam opravdu uzavírána krásná přátelství mezi lidmi. Ano, to je pravda. I jako, že se potom vidíme naživo, to je právě ten superový, že to není všechno jenom online a i jako virtuální. No já prostě, Janě, až bude si na Svobodného rádia, no tak ty musíš se zúčastnit a být naživo, aby tě lidi takhle poznali nejenom na těch sociálních. Kdy to chystáte? No, nevíme, jak to bude, možná příští rok uvidíš, jak to bude vypadat. Příští rok a já to budu muset fakt vzít do svých rukou a minule jsme to měli mít 24. dubna, už to bylo zařízený, ale pak vzhledem k tomu, že by mohlo být špatné počasí a tak dále, tak vlastně Vladimír to dojednal tady na Velké Dobré v restauraci, kde jsme to měli, myslím, asi pětkrát a bylo to tam fajn, zvykli jsme si, jenže ta politická situace se neustále vyostřuje a teď bylo před komunálními volbami, tady na Kladně je velmi agresivní, místní organizace STANu jsou opravdu velmi agresivní. To je, víš, co je, nejhorší je, že vlastně teď se vrátím k 17. listopadu, kdy jsme chtěli demokracii. My jsme neznali demokracii, jako byla vždycky omezená, okleštěná, socialistická, teď máme liberální, je to úplně nemlich to samý. Prostě demokracie buď to je, nebo není. Jo. Takže prostě demokracie... Ale je to mnohem horší, než to bylo. Je to mnohem horší. My jsme tenkrát věděli odkaď pokud, kdo je kdo, co a jak. Já jsem si neuměla představit, že za názor já přijdu o práci. Tak to ti můžu říct, že kdybych to věděla, tak nevím. Tak ale teď Charta tady za něco bojovala, jak vidíš, tak chartisti, kteří se dostali na teplá místa, tak už zapomněli, za jaké principy bojovali a stali se součástí vlastně garnitury, která dělá nemlich to samý v bledě modrým, co bylo teda za těch komunistů, ještě s tím, že tady rozkradli celou zemi. Jo, předtím ta zem tady byla pro lidi, pro všechny a teďka je jenom pro některé, včetně zdravotnictví a to navazuje na tu scénku, kterou jsi měla. Jinak ty a ještě nám vyhrožujou, jak s náma ještě zatočej. Ano. A ty dvojí standardy, ty už tady byly jednou už to tady bylo, chtěli to zavést, ale ústavní soud to smetl.
Jenže já mám pocit, že pan Rychetský už tak, jak je starý, tak už je nesoudnej totálně a také se stal součástí toho klanu těch, kteří se poplácávají po ramenou a dělají prostě pro globalisty. Není už tady pro tu zemi přínosem. Prostě škoděj. No, je to tak. Jsou to ti ochotní. Prosím vás, já musím říct, máme minutu do konce a nemůžeme teďka už brát telefon. Jen to, jako že si všichni vzpomenou na poslední chvíli, to no, prostě nejde. Ale takže, paní Věra, dost dlouho mluvila. Já vím, ale prostě není to možný. Ne, to není možný, ale my se zase uslyšíme a určitě zase budeme probírat nějaká témata, která nás všechny pálí. A všichni prostě volají na poslední chvíli, vidí, že prostě minuta do konce. Takže to prostě takhle nejde. My takže už musíme pomalinku končit. Janičko, ano. Samozřejmě, že i teď ti to naše volající, kteří se teď vlastně nedovolali z časových důvodů, tak mohou se obrátit na tebe v ano. tom tvém vysílání, to je na stránce Jana Ingland přenosu, Hrušková Internacional. Najděte si Jana Ingland Hrušková Internacional.